Vítejte u nového videa, tady Sajdok, a v tomhle videu jsem udělal dvouhodinovou kompilaci těch nejhorších zločinců, které jsem kdy na tomhle kanále zmínil, takže pokud se vám bude video líbit, dejte like, odběr a můžeme jít na to. Charles Schmidt, známý také jako písař z byl dalším americkým sériovým vrahem, který měl zvláštní vzhled a chování. Schmidt nosil velké kovbojské boty naplněné hadry, aby vypadal větší a měl zvyk obarvovat si vlasy na černo a kreslit si na obličej materské znamenko, aby vypadal hrozivěji. Za svým vzhledem však skrýval mnohem temnější tajemství. Jeho první známá vražda se udála v roce 1964, kdy zabil 15-letou Eileen Rowe. Schmidt ji nalákal do pouště za pomoci své 18-leté přítelkyně Mary Frenchové a svého kamaráda Johna Sondrese, kde ji znásilnil a zavraždil a poté ji pohřbil v mělkém hrobě. Eileen byla vybrána jednoduše proto, že Schmidt chtěl zjistit, jaké je to někoho zabít. Druhá a třetí oběd Šmida byly sestry Gretchen a Wendy Fricové. V srpnu 1965 zavraždil 17-letou Gretchen, se kterou tajně chodil, a poté zabil i její mladší sestru 13-letou Wendy, která by ho mohla prozradit. Těla obou sester pohřbil v poušti, podobně jako v první vraždě. Šmid se obával, že někdo pohřbená těla objeví a proto svému příteli Richardu Bruncovi řekl, že sestry zabil a dokonce ho vzal na místo, kde je pohřbil. Pád Šmida začal, když se proti němu obrátil jeho vlastní kruh přátel. Brunc byl čím dál tím více znepokojen Šmidovým chováním a jeho přiznáním a proto odjel do ohaja a přiznal se policii k vraždám Šmida. Policie byla nejprve skeptická, ale Brunce je dovedl přímo k mělkým hrobům, což byl nevyvratitelný důkaz, který spustil plnohodnotné vyšetřování. Schmidt byl brzy poté začen a obviněn. Jeho soud přitáhl národní pozornost, kde byl vystaven jeho znepokojivý půvab a brutální povaha jeho zločinu. V roce 1966 byl shledán viným z vraždy a odsouzen k trestu smrti, který však byl později změněn pouze na 50 let. Toho se však nikdy nedožil, protože 20. března 1975 byl Schmidt ubodán 47krát dvěma spoluvězni. Přišel o oko a ledvinu a svým zraněním podlehl 10 dní později, 30. března 1975. V bizarním závěru jeho příběhu bylo Schmidovo tělo ukradeno z marnice, ale nakonec bylo policií znovu získáno. Donald Eugene Fields II. v minulosti pracoval jako zastřívač stromů, vlastnil obchod s ojetými vozidly a byl nezávislým prodejcem aut. 25. května 2023 byl Donald Eugene Fields II. přidán na seznam deseti nejhledanějších uprchlíků FBI. Je hledán za údajné obchodování s lidmi, konkrétně s alespoň jedním dítětem z Missouri mezi lety 2013 a 2017. Federální zatykač na jeho jméno byl vydán 8. prosince 2022 ve Spojených státech, konkrétně ve východním okrese Missouri, poté co bylo proti němu vzneseno obvinění. Podle federálních vyšetřovatelů Fields může používat i další přezdívky jako Don Fields, Donald Eugene Fields Jr. a Eugene Fields. Údajně prokázal vzorchování, kdy zneužíval nezlaté dívky mladší 18 let, které byly svěřeny do jeho péče. Nejdříve získal jejich důvěru manipulací a poté je zneužil. FBI vyčíslela odměnu 250 tisíc dolarů za informace, které povedou k začení fílce. Tato částka odráží rozhodnutí FBI z května 2023 zvýšit odměnu z původních 100 tisíc dolarů, aby se urychlilo jeho dopadení. Z nedávných vyšetřování vyplynulo, že se Fields může snažit vyhnout začení tím, že se ukrývá společně s Jennifer Isgriggs, 30-letou ženou, se kterou pravděpodobně navázal romantický vztah. Na Jennifer Isgriggs je rovněž vypsán zatykač za trestný čin spojený s neplacením alimentů na dítě. Poslední zprávy o Fieldsovi říkají, že žije v Missouri, kde má rodinné příslušníky. Martis Fuller a Kelly Juga byli teprve prváci, když se poprvé potkali na střední škole Bradford High School ve městě Koša ve Wisconsinu. Co začalo jako zdanlivě nevinná teenagerská romance, se rychle proměnilo v noční můru. Postupně začalo být zřejmé Martisovo majetnické a kontrolované chování, které vrhalo temný stín na jejich vztah. Jak vztah postupoval, Martisovo chování se stávalo čím dál tím víc alarmující. Začal dokonce Keily sledovat. Objevoval se bez varování ve škole a dokonce na jejím pracovišti. Martisovi činy byly tak mimo míru, že si jejich přátelé a spolužáci všimli změny v jeho chování. Den za dnem se zdal být stále více majetnický a žárlivý, a nebylo dlouho, než se pověsti o jeho kontrolovaném chování rozšířily po celé škole. Soudní dokumenty odhalují, že Martis a Keily chodili spolu přibližně 10 měsíců, než se Keily rozhodla ukončit vztah. Rozhodující bod nastal, když se Martisovo fyzické násilí stalo pro Kaylee nesnesitelné. Sebrala tedy odvahu osvobodit se z jeho sevření, rozhodnuta oniknout toxickému cyklu násilí. Kaylee netušila, že její pokusy osvobodit se z Martinovy kontroly budou mít zničující následky. Dne 9. května 2019 byla Kaylee a její matka Stefaní doma, netušíc o bezprostředním nebezpečí, které číhalo za dveřmi. Kaylee byla ve svém pokoji, poslouchala hudbu a užívala si chvíle klidu, zatímco její matka Stephanie byla v jiné části domu a věnovala se svým každodenním činnostem. Martis, naplněný hněvem a touhou po kontrole, pečlivě naplánoval svůj útok. Nechal se svým přítelem vysadit 10 bloků od Kaylee na domu, ozbrojený pistolí a srdcem plným zloby. Martis se potichu dostal dovnitř, využívaje své předchozí znalosti domu a přiblížil se ke Kaylee, která si užívala svou hudbu. Najednou byl klid v domě narušen krvežíznivým křikem, nasledovaným ohlušujícím výstřelem. Stefany v jiné části domu slyšela rozruch a spěchala zjistit, co se děje. V chodbě se setkala se scénou neuvěřitelné hrůzy. Martis stál u vstupu do Kaylee na pokoje a v očích měl výraz studeného odhodlání. Stefaní zoufala chránit svou dceru ho prosila, ale Martisova mrazivá odpověď ji naháněla hrůzu. V tom okamžiku dosáhla Martisova zuřivost a majetnické chování vrcholu. Naprosto ztratil kontrolu. Stefaní uvědomující nebezpečí v němž se nachází, podnikla zoufalý pokus o útěk. Běžela do koupelny s nadějí najít bezpečí za zavřenými dveřmi, ale Martis byl neúprosný. Pronásledoval ji a několikrát vystřelil, přičemž ji zasáhl do paže. Přes vás zranění se Stefany podařilo zavřít a zamknout koupelnové dveře, kde s posledním zbytkem sil zavolala na tísňovou linku 911 a prosila o pomoc. Martis okamžitě uprochl z místa činů, dříve než dorazila policie. Poté, co policie dorazila, Kaylee, které bylo teprve v 15 let, ležela bezvládně na podlaze svého pokoje s jejími sny a ambicemi navždy zhasnutými. Stephanie, která překvapivě přežila navzdory svým zraněním, byla spěšně převezena do nemocnice na urgentní lékařskou péči. Státní zástupci nestráceli čas a usilovali o spravedlnost pro Kaylee a její rodinu. Představili případ zakotvený v domácím násilí, zdůrazňující Martisovou majetnickost, kontrolu a nedostatek odpovědnosti. Důkazy proti němu byly přesvědčivé. Během procesu bylo odhaleno, že Martis útok pečlivě plánoval, přičemž obvinoval Kaylee a její matku ze svého vyloučení ze školy a fotbalového týmu. Státní zástupci také poukazovali na Martisovu důvěrnou znalost domova džugových a Keillyinyho denního rozvrhu. Pečlivě pozoroval a proskoumával dům, čekajíc na vhodný okamžik k útoku. Tato úroveň promyšleného úmyslu a zaměrného plánování otřásla soudní síní. Porota po více než tříhodinovém zasedání shledal Martise vinným ze všech obvinění. Martis Fuller, tehdy teprve 17 byl shledán vinným za zastřelení Kayleen Jugové a pokusu o vraždu její matky. Obhajce Martise, K.L. Johnson, prosil o možnost propuštění po 25 až 30 letech, ale soudkyně Merika Wagner, vidící skrze fasádu bezlítostnosti a nedostatku odpovědnosti, kritizovala Martise za jeho činy, zdůrazňující promyšlenou povahu útoku a jeho pokusy o manipulaci s s naprostou absencí lítosti, zármutku či empatie v Matisově chování soudkyně Wagnerova vyjadřila svou nedůvěru, že by se nikdy znovu nedopustil podobných činů a udělila mu nejpřísnější možný trest. Do životí bez možnosti propuštění na podmínku. John Stevens Muž, kterého média pojmenovala jako Indiana Tripler, byl pachatelem trojnásobné vraždy, která otřásla malým společenstvím v Indianě v roce 1996. Jeho činy byly obzvláště brutální, což vedlo k rozsáhlému mediálnímu pokrytí a veřejnému pobouření. Steven s původem z poklidného předměstí se zdal být nepravděpodobným pachatelem, ale důkazy odhalily temnější stránku jeho osobnosti, jeho motiv byl stejně záhadný jako násilné činy, které spáchal. Soudní psychologové a kriminologové se domnívali, že mohl trpět hlubokými psychologickými problémy, možná způsobenými traumatizujícími událostmi v jeho minulosti nebo mentálními poruchami, které byly do té doby nediagnostikovány. Stevensova série zločinů začala náhle a bez varování. Oběti byly zvoleny náhodně, a to zvyšovalo obavy veřejnosti a frustraci policie, která usilovně hledala spojení, které by jim pomohlo vypátrat vraha. Nakonec byl Stevens dopaden díky forenzním důkazům a detailnímu profilování, což byl v té době poměrně nový způsob vyšetřování. Soudní proces byl rychlý a intenzivní, přičemž Stevens byl nakonec uznán vinným a odsouzen k trestu smrti trest smrti v Indianě byl v té době a stále je záležitostí, která vyvolává silné emoce a polemiku. A Stevensův případ byl často citován jak jeho zastánci, tak jeho odpůrci. Stevensův případ byl navíc komplikován otázkami ohledně jeho duševního zdraví a spravedlnosti trestu smrti pro osoby s mentálními poruchami. Po odsouzení stravil Stevens několik let ve vězení, během kterých podnikl několik neúspěšných odvolání. Jeho právníci argumentovali, že Stevens neměl být kvůli své duševní kondici odsouzen k smrti, zatímco státní zástupci trvali na tom, že povaha jeho zločinů si žádá nejpřísnější trest. Nakonec byl Stevensův trest vykonán, což vyvolalo další diskuze o etice trestu smrti a o tom, jak společnost nakládá s duševně nemocnými pachateli zločinů. Carlton Gary byl americký sériový vrah, který údajně znásilnil devět starších žen a zabil sedm z nich v letech 1977 a 1978. V době svého začení v prosinci 78 byl Gary zapleten do loupeže v Jižní Karolíně. Přiznal se ke krádeži a byl odsouzen na 21 let odnětí svobody v březnu 1983. Během pěti let svého trestu Gary unikl z vězení a zůstal na svobodě celý jeden rok, než byl znovu začen. Při vyšetřování vražd těchto starších žen najednou nalezly detektivové nové důkazy, které vedly orgány přímo ke Gerimu. Našli zbraň a otisk prstů, který prokázal, že je o ním sériovým vrahem terorizující město právě Gary. Jeho otisky byly nalezeny na čtyřech různých místech činu, Gerry byl obviněn z vražd v květnu 1984 a ačkoliv přiznal, že byl skutečně v domech těchto žen, trval na tom, že tyto vraždy nespáchal on a že je zabil někdo jiný. Navzdory Gerryho pokusům o udržení neviny bylo proti němu u soudu až příliš důkazů a byl tedy odsouzen k trestu smrti za tři ze sedmi vražd v srpnu 86. Jako odsouzenec k trestu smrti byl Gerry držen v celé velikosti 6 na 9 stop, kde trávil většinu času úplně sám. Dostal povolenou jednu hodinu cvičení denně a jeho cela měla televizi i rádio. Jak roky plynuly, Gerry rozvinul zájem o umění a začal projevovat svůj výtvarný talent. Trávil čas ručně vytvářením vánočních a narozeninových karet pro ostatní. Kromě umění se Garyho život obrátil k lepšímu i tehdy, kdy se v roce 1996 oženil. Svou nevěstu potkal prostřednictvím církevní skupiny, která věznici často navštěvovala a poté také adoptoval dceru své ženy. Navzdory tomu, že byl za mřížemi, tak Gary miloval svoji ženu a navázal blízký vztah se svojí adoptovanou dcerou. Gary doufal, že jednoho dne bude osvobozen, ale ten den nikdy nepřišel. Roku 2009, asi čtyři hodiny před svou popravou, se Gerryho naděje na osvobození znovu probudili, když nejvyšší soud George pozastavil jeho popravu. Dělo se tak, jelikož soud chtěl určit, zda je nutné provádět DNA testy k prokázání jeho viny. Bohužel pro Garyho byly všechny naděje trvale zmařeny v únoru 2018, kdy byl stanoven nový termín popravy na 15. března. Během svých posledních příprav před popravou Gary odmítl sníst své poslední jídlo a také odmítl nabídku poslední modlitby. I přesto, že byl znám jako charizmatický a upovídaný člověk, tak překvapivě před svou popravou neřekl žádná poslední slova. Ve věku 66 let byl Gary popraven smrtící injekcí ve věznici v Jacksonu, Georgia. Co se stalo s tělem Gryho zůstává neznámé, ale je možné, že byl pohřben v neoznačeném hrobě nebo že bylo jeho tělo spopelněno. Nemaja Grigo byl odsouzen za vraždu svých rodičů a tří mladších sourozenců v roce 2013, když mu bylo 15 let. Vraždy se odehrály v domě rodiny Grigových v oblasti Albuquerque v Novém Mexiku. Grigo byl obviněn z úmyslného týrání dětí s následkem smrti při střelbě svého bratra a dvou sester ve věku dvou až devíti let. Motivace za tímto činem byla složitá. Nemaja údajně projevil zašť vůči své matce a měl sebevražedné myšlenky. Vyšetřovatelé zjistili, že vraždu své rodiny plánoval několik dní předtím, než ji skutečně spáchal. V roce 2016 soudce John J. Remero určil, že Nemája je vhodný pro léčbu a měl být odsouzen jako mladiství, což znamenalo, že by mohl být propuštěn z mládežnického zařízení ve věku 21 let. Toto rozhodnutí však bylo později zrušeno a v roce 2019 byl Nemaja odsouzen k třem současně probíhajícím doživotním trestům plus dalším sedmi letům, které měly běžet současně s doživotními tresty. Rozhodnutí soudce, které stanovilo tresty jako současně probíhající, umožnilo Grigově týmu obajoby porad odvolání proti verdiktu. I přes všechny pokusy ale musí Grigo strávit minimálně 30 let ve vězení, než bude moci požádat o podmínečné propuštění. Jeho případ vyvolal rozsáhlou veřejnou diskuzi o trestání nezletilých pachatelů těžkých zločinů a o vhodnosti jejich odsouzení k doživotnímu trestu. Rodný Alcala, známý jako The Dating Game Killer, kvůli svému krátkému vystoupení v televizní seznamovací hře v roce 1978, byl americký sériový vrah, který byl zodpovědný za vraždu až 130 žen v 70. a 80. letech 20. století. Alcala byl proslulý svou hru so strašnou hrou kočky s myší s oběťmi, které často fotografoval a mučil předtím, než je zavraždil. Narodil se v roce 1943 v Texasu a jeho rodina se přestěhovala do Los Angeles, když byl ještě mladý. V roce 61 se připojil k armádě, ale byl brzy propuštěn kvůli nervovému zhroucení. Po návratu do civilního života studoval na UCLA School of Fine Arts a zdálo se, že má před sebou slibnou budoucnost. Za svou šarmantní a inteligentní fasádou však skrýval temné tajemství. Alcala začal svou vražednou kampaň koncem 60. let a jeho první známý zločin byl pokus o vraždu osmileté dívky. Za to byl rychle začen a odsouzen, ale kvůli technickým chybám byl znovu propuštěn na svobodu. Po svém propuštění pokračoval ve vraždách a své oběti často lákal pod záminkou, že je fotograf. V průběhu let zavraždil několik dalších žen a dívek, které znásilňoval, byl i škrtil. Alkalovo začení v roce 79 po vraždě 12-leté Robin Samsou vedlo k sérii soudních procesů, během nichž byl Alkala opakovaně odsouzen k smrti. Přestože byly některé rozsudky zrušeny na základě technických záležitostí, nakonec byl v roce 2009 opět uznán vinným z pěti vražd a odsouzen k trestu smrti. Důkazy proti němu byly přesvědčivé, včetně DNA, forenzních důkazů a schody zubů z kousanci na obětech. Díky rozvoji DNA testování byl Alcala nakonec spojen s mnoha dalšími vraždami po celých Spojených státech. Věří se, že počet jeho obětí může být mnohem vyšší, než byl schopen přiznat. Alcala zemřel přirozenou smrtí v roce 2021 ve věku 77 let, zatímco čekal na výkon trestu smrti což znamená, že mnoho jeho zločinů zůstalo nepotrestaných. Donald Harvey, známý jako Anděl smrti, byl americký sériový vrah, který se přiznal k vraždě 87 lidí, i když oficiálně byl odsouzen pouze za 37. Harvey začal své vražedné řádění v roce 1970 a pokračoval až do roku 1987, přičemž cílil na pacienty v nemocnicích, kde pracoval jako zdravotník a ošetřovatel v Ohio a Kentucky. Ve svých 18 letech Harvey začal pracovat jako zdravotník v nemocnici Marymount v Londonu v Kentucky. Během deseti měsíců údajně zabil alespoň 12 pacientů. Způsoby, jakými Harvey vraždil, byly alarmující svou rozmanitostí. Od arsenu a kyanidu ve stravě nebo injekcích, po předávkování inzulínem, udušením, vypnutím životní podpory a kontaminaci infuzních roztoků hepatitidou B. Donald Harvey své zločiny tajil 17 let, dokud v březnu 1987 neudělal chybu. Neočekávaná smrt Johna Powella, který byl dlouho na životní podpoře po motocyklové nehodě, vedla k odhalující pitvě, provedené doktorem Lee Lemanem. Leman zaznamenal pach kyanidu v Paulusově žaludku, což ho vedlo k podezření na Harveyho, zvláště poté, co zjistil, že Harvey byl dříve propuštěn z nemocnice Cincinnati VA za krádež částí těla pro okultní rituály. Během policejního výslechu se Harvey přiznal k vraždě Paola pomocí kyanidu, ale tvrdil, že šlo o čin milosrdenství. Harvey také uvedl, že kdyby nebyl chycen, tak by v těchto vraždách pokračoval. Řekl, cítil jsem, že udělám to, co je správné. Doufám, že pokud budu někdy já nemocný a plný hadiček nebo na ventilátoru, někdo jako já taky přijde a ukončí to. V srpnu 1987 se Harvey přiznal k 24 vraždám a byl odsouzen na tři doživotní tresty v rámci dohody o vině a trestu. Později v listopadu přiznal dalších 9 vražd, což mu přineslo další 20-letý trest, který měl být vynesen souběžně s jeho předchozím. Celkem se Harvey přiznal k 37 vraždám, ale tvrdil, že celkový počet může být až 50. 28. března 2017 byl Harvey nalezen ve své celé vážně zraněný po těžkém napadení. O dva dny později, 30. března, podlehl svým zraněním. Andělem smrti Donalda Harveyho byl jeho spoluvězeň James Elliot. Alisa se narodila do světa chaosu a nestability. Její rodiče, Michel a César Bustamante, byli zužováni závislostí a vězením, což zanechalo Alisu a její tří mladší sourozence v péči prarodičů. Navzdory překážkám svého dětství se Alisa zdala být normální teenager. Vynikala ve škole, získávala jedničky a dvojky a dokonce se účastnila různých aktivit mládeže v místní církvi. Pro své okolí byla jen obyčejnou milou a oblíbenou dívkou. Za zavřenými dveřmi se ale objevila jiná Alisa. Její problémy s duševním zdravím začaly vycházet na povrch, což nakonec vedlo k pokusu o sebevraždu v roce 2007. Po pobytu v psychiatrické léčebně byla Alise předepsána antidepresiva na zvládání deprese. Temnota v ní ale dále rostla. Na internetu se začala odhalovat Aliceina pravá povaha. Její účty na sociálních sítích vykreslovaly znepokojivý obraz jejich vnitřních myšlenek a tužeb. Na Twitteru vyjadřovala hlubokou nenávist k autoritám a její profily na YouTube a MySpace obsahovaly záliby, které děsily každého, kdo na ně narazil. Zabíjení lidí a řezání. A pak toho osudného dne v říjnu 2009 nechala Alisa své démony vestí k Elizabeth Oltenové, devítileté dívce, která bydlela jen pár domů od Alisy. Elizabeth si často hrála s Alisou a jejími sourozenci, nevědoma o temnotě, která se skrývá v její kamarádce. Toho dne Elizabeth prosila svou matku patřící Prajsovou, aby jí dovolila jít si hrát k Alisině domů. Patricie netušila, že to bude naposledy, kdy uvidí svou dceru naživu. Alisa velakala Elizabeth do zalesněné oblasti a tam se ukázala její pravá povaha. Uškrtila tam Elizabeth, vzala mladé dívce život svýma holýma rukama. Brutalita tím ale neskončila. Alisa dívce padlo a několikrát jí do hrudi, čímž uhasila jakoukoliv naději na její přežití. Po svém temném činu Alisa pokračovala v pohřbení jejího bezvladného těla do mělkého hrobu, který připravila v lesích za svým domem. Následující den, když si komunita začala uvědomovat, že Elizabeth je pohřešovaná, začalo vyšetřování jejího zmizení. Do případu se zapojilo FBI a všechny oči se obrátily k Alice, poslední osobě, která byla viděná s Elizabeth. Chování Alice během výslechu vzbudilo podezření její výhýbavé odpovědi a objev mělké jámy za jejím domem, která připomínala hrob, zintenzivnili zaměření na ní. Alisa si však stále udržovala svou nevinu s tvrzením, že prostě ráda kopala jámy. Jak vyšetřování pokračovalo, úřady učinili děsivý objev. Další mělký hrob pokrytý listím byl nalezen za domem Bustamanteových. V tomto hrobě leželo bezvládné tělo Elizabeth, což potvrdilo nejhorší obavy všech. Alisina fasáda nevinnosti se zhroutila, když byla začena a obviněna z vraždy prvního stupně. Komunita byla v šoku. Snaží se pochopit, jak mohla zdanlivě normální dospívající dívka spáchat tak odporný čin. Alisa, která byla dříve považována za normální dívku, nyní čelila tíze důkazů proti ní. Původně se postavila proti obviněním z vraždy prvního stupně a ozbrojeného trestného činu, ale jak se odvíjel soudní proces, pravda brzy vyšla najevo. Obžaloba předložila hromadu důkazů, včetně alesiných vlastních děsivých slov z jejího deníku. Přestože se pokusila text zamazat Ingoustem, vyšetřovatelé byli schopni odkrýt její původní psaní, které popisovalo euforii, kterou cítila po zabití Elizabeth. Právě jsem někoho zabila, Teď je mrtvá. Bylo to úžasné. Nakonec se k vraždě Elizabeth Otenové přiznala. Soudní síň byla plná směsi nevěřícnosti a hrůzy. Soudce, vzhledem k závažnosti zločinu a alisině problematické minulosti, rozhodl, že bude souzena jako dospělá. Jen několik týdnů před zahájením jejího procesu za vraždu prvního stupně se obhajoba Alisy a Obžaloba dohodli na dohodě o vině a trestu, což bylo vypočítaným krokem, aby se vyhnula trestu smrti. Alisa souhlasila s tím, že se přizná k nižšímu obvinění z vraždy druhého stupně a ozbrojenému trestnému činu. Dohoda o vině zahrnovala trest, který by Alisu pronásledoval po zbytek jejího života. Dostala trest odnětí svobody na doživotí s možností podmínečného propuštění v roce 2024 za vraždu. I kdyby se jí v roce 2024 podařilo získat podmíněné propuštění, tak má ale pořád na krku druhý trest odnětí svobody na 30 let za ozbrojenou zločinou akci. Nikolas Linci, narozený 18. ledna 1995 na Floridě, se na první pohled jevilo jako obyčejný teenager. Pod jeho zdánlivě nevinnou fasádou se však skrývala temná a problematická minulost. Podle záznamů měl Linci historii závažných zločinů, jako byly krádeže a vniknutí na cizí pozemek. Tyto zločiny naznačovaly problematickou cestu, která nakonec vedla k šokujícímu a tragickému konci. Během školního roku, ve kterém došlo k incidentu, Lindsay chyběl celých 40 dní, což poukazovalo na hlubší problémy a nedostatek stability ve svém životě mimo školu. Na Facebooku se Lindsay jevil jako úplně jiná osoba. Z hrdostí na svém profilu sdílal své gangsterské jméno, což bylo děsivé svědectví o nebezpečné cestě, kterou si zvolil. Linciho život nabral zlověstný obrad 21. února 2011, když policista David Crawford, oddaný příslušník policejního oddělení v St. Petersburgu, reagoval na hlášení o podezřelé osobě poblíž Tropicana Field. Netušil, že tento rutinní výjezd bude jeho poslední. Když se policista Crawford přiblížil k Linzovi, nevědom si nebezpečí, které na něj čekalo, 16-letý mladík vytáhl zbraň, kterou koupil za pouhý 140 dolarů. V šokující demonstraci násilí Linci vystřelil několik ran z bezprostřední blízkosti a bez litování vzal život nic netušícího policisty. Ozvěny těchto výstřelů otřasly komunitou a zanechaly za sebou devastaci. Stráta od daného policisty, který sloužil komunitě s odvahou po dobu 25 let, byla neuvěřitelná rána. Lindsay byl později začen a během následného vyšetřování se nakonec k činu přiznal. Důkazy proti němu byly drtivé a tak byl obžalován z vraždy prvního stupně. Břemeno jeho činu na něj brzy dopadlo plnou silou. Následný soudní proces byl pro všechny zúčastněné náročným zážitkem. Lindsay i přes svůj mladý věk byl souzen jako dospělý a čelil plným následkům svých činů. Soudní síň byla naplněna napětím a smutkem, když byly podrobnosti zločinu odhaleny všem přítomným. Během procesu byla Lindsayho reakce v soudní síni chladným představením lohostejnosti, jelikož za své činy neukázal žádnou lítost. Tohle pochopitelně ještě prohloubilo rány těch, kteří byli jeho zločinem zasaženi. Navzdory drtivým důkazům proti němu, jeho právní tým podal odvolání s zvrátit jeho odsouzení nebo získat snížení trestu. Argumentovali, že Lindsay navzdory jeho problematické minulosti prokázal známky rehabilitace během svého pobytu ve vězení. Poukázali na získání jeho GDE a účast v různých vzdělávacích programech jako důkaz jeho potenciálu pro změnu. Státní zástupce s tímto však ostře nesouhlasil a předložil zprávy o disciplíně z Floridského úřadu pro korekci, které vykreslovaly jiný obraz. Po pečlivém zvážení porota vynesla svůj verdikt. Vinný z vraždy prvního stupně. Soudní síň explodovala směsí emocí od úlevy po zármotek, když Lindsayho konečně doběhl osud. Soudce uznává je závažnost zločinů, uložil trest, který by zaručil, že Linci už nikdy nebude volně chodit. Dostal doživotní trest bez možnosti propuštění na podmínku, což je trest odpovídající závažnosti jeho zločinu. Soudní síň stichla, když si váha trestu sedla na Lindsayho ramena. Jeho život za mřížemi by byl stálou připomínkou nenapravitelné škody, kterou způsobil. Soudce po pečlivém zvážení zamítl návrh na snížení trestů a zdůraznil, že Lindsayho činy od vraždy neodražili silný potenciál pro změnu. Po obtěžování 11-leté dívky byl David Osias Ramirez začen, obviněn a odsouzen za sexuální napadení nezletilé osoby. V roce 2013 byl pak odsouzen k doživotnímu trestu a byl držen v Duval County Jail v Jacksonville na Floridě, když byl v srpnu 2019 najednou zavražděn. Policie odhalila, že šlo o vraždu z pomsty, pravděpodobně spojenou s jeho záznamem sexuálního delikventa. Jeho vrahem byl Paul Dixon, který se odpikával trest za vraždu. V době události mu bylo 46 let a bylo řečeno, že byl ve vazbě od svých 17. Oba muži byli drženi na nejvyšším patře vězenského zařízení, které bylo určeno pro nejnásilnější delikventy. Vězenčtí úředníci odhalili, že další vězeň, který byl svědkem vraždy z první ruky, odmítl poskytnout jakékoliv informace, nejspíš ze strachu, že bude označen jako práskač, což je ve vězení prakticky trestem smrti. Přesto však bylo zjištěno, že Ramirez a Dixon se dostali do hádky, která přerostla ve fyzický boj. Dixonovi se podařilo Ramireze přemoci a strčit mu hlavu do záchodové mísy, dokud se neutopil. Zpočátku nebyla Ramirezova smrt otevřeně potvrzená a vězenské záznamy říkali, že byl propuštěn z vězení. Po události Dixon odmítl komunikovat s policií nebo vězenskými úředníky a dodnes nebyl oficiálně usvědčen. Dennis Lee Raider, známější pod přezdívkou BTK, což znamená Bind, Torture, Kill, neboli svázat, mučit a zabít, byl sériový vrah, který terorizoval Wichita Kansas a jeho okolí od roku 1974 do roku 1991. Jeho zločiny byly plánované a vykonávané s chladnokrevnou přesností a on sám si užíval moc, kterou nad svými oběťmi měl. Raderova první známá vražda byla brutální likvidace čtyřčlenné rodiny Oterových. Nejprve své oběti svázal, mučil je a nakonec je zavraždil. V následujících několika letech zabal dalších šest žen. Jeho metody byly nemilosrdné a jeho chování po činech, posmívání se policií a psaní dopisů médiím ukázalo jeho touhu po pozornosti a potřebu zdůraznit svou převahu v motiv pro tyto zločiny byl čistě sadomasochistický, hledal v nich uspokojení svých patologických potřeb. Původ jeho chování lze částečně vysvětlit jeho dětstvím, které bylo údajně normální, ale ve kterém projevoval znepokojivé chování, včetně mučení zvířat. Přestože se mu dlouho dařilo unikat, nakonec byl Raider dopaden v roce 2005 díky důkazům získaným z diskety, kterou poslal policii. Při soudním řízení se přiznal k deseti vraždám a byl odsouzen k deseti po sobě jdoucím doživotním trestům bez možnosti propuštění. Donald Grant byl zaměstnanec hotelu v Oklahomě, kde se v roce 2001 dopustil dvojnásobné vraždy. Jeho zločiny byly výsledkem krádeže, která se rychle zvrhla v násilný čin. Grant údajně chtěl peníze na to, aby opustil stát a proto se rozhodl vykrást hotel. Když během krádeže narazil na dvě zaměstnankyně, Brendu McAlee a Suzette Smith, jejich setkání skončilo tragicky. Grant je obě zastřelil a následně se pokusil zakrýt svůj čin podpálením místa činu. Tento barbarský čin odražil brutální a plánovanou povahu jeho zločinných úmyslů. Po zločinu se mu podařilo utéci, ale byl brzy po činu dopaden, začen a postaven před soud. Během soudního řízení byly odhaleny nejen podrobnosti o Grantově zločinu, ale také některé aspekty jeho původu, které mohly mít vliv na jeho chování. Bylo uvedeno, že Grant měl turbulentní dětství a trpěl duševními problémy. Porota nicméně nenašla tyto faktory dostatečně přesvědčivými na to, aby odůvodnili jeho činy a shledala ho tak vinným. V roce 2005 byl Donald Grant odsouzen k trestu smrti, ačkoliv strávil dlouhá leta v odvolávacím řízení, kde jeho právní zástupci argumentovali proti použití smrti jako trestu, jeho odvolání bylo nakonec zamítnuto. Jeho případ byl znovu přeskoumán s ohledem na možné mentální poruchy, ale i přes různé aspekty a komplikace spojené s jeho duševním stavem byl jeho trest smrti potvrzen. Craig Price je odsouzený seriový vrah, jehož zločiny a okolnosti případů dodnes fascinují veřejnost. Craig Price se narodil 11. října 1973 a jeho násilnické sklony se projevily již v raném věku, kdy se začal zapojovat do týraní zvířat a projevoval agresivní chování. Avšak až v roce 1987, ve věku pouhých 13 let, Price zahájil sérii brutálních útoků, které otřásly komunitou. První obětí byla Rebecca Spencer, 27-letá žena, kterou potkal, když běžela kolem svého domu. Price se vloupal do jejího domu, brutální napadl a nechal za sebou její bezvládné tělo. Necelý rok poté znovu udeřil a tentokrát cílil na sousední rodinu Joan Heatonovou a její dvě dcery Jennifer a Melisu. Price se vloupal do jejich domu a brutálně napadl všechny tři ženy. Komunita v jeho městě Warwick byla naplněna strachem, zatímco zločinec zůstával na svobodě. Nakonec se podezření upnulo na Craiga Price, který měl historii násilného chování a předchozí kontakt s policií. Price byl začen v roce 1989 poté, co svědek předložil obvinění a on se nakonec přiznal ke svým zločinům. Ve svých 15 letech se Price stal jedním z nejmladších seriových zločinců v americké historii. Tento fakt vyvolal debaty o povaze mladistvého násilí a vhodné reakci trestního systému. Kvůli svému věku byl Price původně odsouzen jako mladiství a měl si odpikat trest v zařízení pro mladistvé do svých 21 let. Nicméně jeho násilnické sklony přetrvávaly i ve vazbě, kde napadlo spoluvězně a dokonce jednoho z nich zabil. Což vedlo k přehodnocení jeho případů a v roce 1992 byl Price odsouzen k pobytu ve vězení. Během svého věznění zůstává Price vysoce kontroverzní postavou. Craig projevil jen velmi málo lítosti za své zločiny a zapojil se do dalších násilných incidentů i za vězenskými zdmy. I přes potenciál pro rehabilitaci, Priceovi činy a chování vyvolávají pohybnosti o možnosti jeho budoucího propuštění. Craig Price dodnes zůstává ve vězení v Rhode Islandu. James Joseph Whitey Bulger byl bezohledný šéf převážně irského gengu Winter Hill, který ovládal bostonské podsvětí od 70. do 90. let. Jeho uchopení organizovaného zločinu bylo tak pevné, že ho FBI zařadila na seznam deseti nejhledanějších uprchlíků po více než 16 let hned za osámou Bin Ladinem. Bulgerovo zločinské impérium, označované brutálním násilím, ho učinilo jedním z nejobávanějších zločinských pánů v Americe. Dokonce až natolik, že inspiroval postavu Jacka Nicholsona ve filmu Zmizelý z roku 2006. Bulgerovo mládí bylo poznamenáno častými uvězněními za napadení a krádeže a v roce 1956 jeho zločinské ambice eskalovaly do únosů, což mu vyneslo pobyt ve vězeních s nejtvrdším režimem, včetně notoricky známého Alcatrazu. Zde se Bulger zúčastnil CIA experimentu s halucinogenní drogou LSD a dalšími látkami jako zoufalý pokus o snížení trestu, po propuštění v roce 1965 se Bulger rychle vrátil do světa zločinu. Jeho kriminální činnosti eskalovaly, když omylem zabil muže, o kterém si myslel, že je z jiného gengu. V roce 1972, po přestupu ke gengu Mullen, se Bulger stal vedoucí osobností bostonského pocvětí. Používal vraždu a násilí k udržení kontroly a eliminaci informátorů. V roce 1979 po začení vůdců gengu Winterhill za účasti na uplácení dostihů převzal Bulger plnou kontrolu. Zajímavé je, že jen málo lidí v té době vědělo, že Bulger byl od roku 1974 informátorem FBI. Spolupracoval se svým dětským přítelem, agentem FBI Johnem Connollym a poskytoval mu informace o italské mafii a rivalech jeho gengu. Díky ochraně Konoliho se Bulgerovi dařilo vyhýbat se obviněním až do roku 1994, kdy bylo zahájeno intenzivní vyšetřování vně FBI. V tomto roce, když byl Johnem Connollym informován o zahájení vyšetřování, Bulger vzal nohy na ramena. Na útěku zůstal po dobu celých 16 let, dokud nebyl v roce 2011 začen v Kalifornii. FBI v roce 2011 totiž vymyslela plán, jak vylakat nic netušícího Jamesa Bulgera z jeho bytu. Nejdříve ho telefonicky informovali, že jeho trezor v suterénu budovy byl poškozen. Ale když šel Bulger situaci zkontrolovat, FBI ho zatkla.

Po odsouzení byl James Bulger vězněn ve více federálních vězeních, nejdéle však v Kolmanu na Floridě. 30. října 2018, krátce po převozu do federální věznice Hazleton ve Virginii, byl 89-letý Bulger, který kvůli zranění boku používal vozík, zavražděn spoluvězni. Byl ubyt k smrti pomocí zámku umístěného v ponožce a bylo také hlašeno, že mu byly vydloubnuty oči. Dne 2. února 1996 Berry Lecitus spáchal jeden z nejohavnějších zločinů, jaký může člověk kdy spáchat. Tehdy 14-letý Berry se oblékl do černého pláště vypadajícího jako pistolník z divokého západu a vydal se do střední školy Frontier s jediným cílem na mysli. Jako součást své přípravy na tento den ukradl Berry svému otci loveckou pušku a dvě pistole a plánoval na škole předvést svou lásku ke zbraní co se zdálo být normálním školním dnem, se během páté hodiny proměnilo v noční můru, když Berry vešel do své třídy z algebry a začal střílet na své spolužáky. Bez litování zastřelil dva čtrnáctileté, Arnolda Frice a Manuela V. mladšího. Při incidentu zrnil také další studentku, Natálii Hincovou, která dostala jednu kulku do pravého ramene a další do břicha. Tohle ale nebyl konec, Berry poté obrátil svou pozornost na svou učitelku algebry Leonu Kersovou a vystřelil jí smrtící kulku do hrudi. Ačkoliv to zní děsivě, Berry se bavil, zatímco celá škola byla v šoku a strachu. Následující minuty se mladý Berry cítil mocný a nezastavitelný, dokud do třídy nevtrhl jiný učitel, John Lane, a nalezl ho, jak drží své spolužáky jako rukojmí. Věděl, že překročil hranici zákona a plánoval použít své spolužáky jako lidský štít, aby si zajistil bezpečný únik. Nicméně situace se změnila, když Lane statečně nabídl, že se sám stane rukojmím a přesvědčil Berryho, aby pustil své spolužáky. Berry tak tedy udělal a namířil zbraně na Lena, aniž by věděl, že se ho snaží nalékat do pasti. Berry brzy ztratil kontrolu nad situací, když ho Lane překvapil tím, že se mu pokusil zbraní vytrhnout. Oba spolu několik minut zápasili o zbraň, než se Lanovi podařilo Berryho spacifikovat. Nyní, když měl navrh, Lane převzal kontrolu nad situací a držel Berryho, zatímco studenti byli evakuováni až do příjezdu policie. Později bylo odhaleno, že Berryho život zažil v posledním roce těžké období. Jeho rodiče se nedávno rozvedli a rodina se měnila v něco, co Barry nemohl pochopit. Co situaci ještě zhoršilo byl fakt, že jeho matka nesla rozvod velmi špatně a zanedbávala ho. Situace byla tak špatná, že často mluvila o sebevraždě a dokonce řekla Berimu, že se bude muset zabít s ní. Řekl, že plánovali spáchat sebevraždu na Valentína pár dní po spáchání zločinu. Během soudního procesu najali Berryho advokáti psychologa, který diagnostikoval, že trpí buď depresí nebo bipolární poruchou. Na druhou stranu psychiatr obžaloby diagnostikoval Berryho s dynamickou poruchou. Bylo také poznamenáno, že Berry trpěl klinickou depresí, která byla spojená s jeho rodinným původem. V září 1997 byl Berry odsouzen za vraždu prvního stupně, vraždu druhého stupně, pokusu o vraždu prvního stupně a 16 případů stíženého únosu. Byl odsouzen k dvěma doživotním trestům plus 205 let bez možnosti propuštění na podmínku. V souladu s jeho rozsudkem Berry zůstává dodnes ve vězení. Amarjit Sada je zcela výjimečným případem dětského seriového vraha, který získal titul nejmladšího sériového vraha světa, když údajně zabil tři lidi před osmým rokem svého života. Narodil se ve vesnici Mošahar v indickém státě Bihar, rodičům, kteří měli problémy výjít penězi. Amarjit byl poněkud samotářským dítětem, které hledalo útěchu v aktivitách jako šplhání na stromy a proskoumávání okolí. Jeho život nabral znepokojivý obrat, když mého jeho teta, která našla práci ve městě, svěřila péči o své dítě i o jeho mladší sestru, zatímco se usazovala v novém zaměstnání. Během své péče se Amarji dopouštěl šokujících činů krutosti. Začal štípat a být miminko, zdánlivě s potěšením z dětského pláče. Jeho činy se stupňovaly, když dal ruce kolem krku dítěte ve snaze zastavit jeho dýchání. Po zabití svého bratrance dítě pohřbil na paloučku a vrátil se domů. Když se Amarjit přiznal své mace, byla pochopitelně šokována. Ale i přesto se rodina rozhodla neříct nic policií a pro tetu si vymysleli nějaký příběh. Další obětí byla jeho osmiměsíční sestra, kterou uškrtil zatímco jeho rodiče spali. Podle jeho strýce i další členové rodiny věděli o zločinech, ale považovali to za rodinnou záležitost. Zločiny zůstaly nenahlášené, dokud Amarjit nezabil třetí dítě v roce 2007. Jeho údajná poslední oběť byla šestiměsíční dívka jménem Usu, jejíž matka nahlásila pohřešování své dcery potom, co jí nechala spát v základní škole. Amarjit se údajně přiznal, že dítě uškrtil a udeřil ho cihlou. Poté přivedl ostatní na místo, kde ji pohřbil. Amarjit byl začen policií, kde se přiznal k vraždě své sestry tři měsíce dříve a svého bratrance před rokem. Podle indického zákona nemůže být dítě posláno do vězení, ale místo toho může být zadrženo v dětském domově, dokud nedosáhne věku 18 let. Psychiatrické testy naznačily, že Amarjit trpěl poruchami chování a byl umístěn do dětského domova ve městě Munger. 28-letý Leonard Nelson si odpikával čtyřletý trest za vloupání a sexuální zneužívání nezletilého. Vyšetřování odhalilo, že měl videa zobrazující dva nezletilé u sexuálních aktů a jeho hlas byl slyšet v pozadí, jak dětem říká, co mají dělat. Někteří jeho rodinní příslušníci, včetně jeho tety, se ho snažili obhajovat tím, že je mentálně postižený a má rozum osmiletého dítěte, i přesto byl však shledán vinným a odsouzen k vězení. V červnu 2016 byl však nalezen mrtvý ve své celé. Zpočátku vězenská zpráva nepředpokládala, že by šlo o vraždu, a mysleli si, že se zabil sám. Zranění na jeho hlavě a krku je však přiměla věřit, že je v tom něco víc. Když byl jeho spoluvězení Daniel Smith vyslíchán, zjistili, že Nelsona zavraždil on. Oba byli před vraždou umístěni v zařízení pro vězně náchylné k přestupku. Ale přesto nebyly pozorovány žádné náznaky, že by mělo přijít k takovým násilným činům. Smith se odpikával pětiletý trest za přitěžující vloupání a krádež majetku a pravděpodobně stráví ještě více času ve vězení za tuto vraždu. Nebylo odhaleno, jaké zbraně byly použity při vraždě na osna nebo jak to udělal. Ale zprávy naznačují, že se po hádce pustili do rvačky a než si toho kdokoliv stačilo všimnout, Nelson byl mrtvý. Frederick Bear pocházel z narušeného domova, jehož dynamika pravděpodobně značně přispěla k jeho kriminální budoucnosti. Berovo zločinecké tažení vyvrcholilo v malém městečku v Indianě, kde brutálně napadl Kory Clarkovou a její čtyřletou dceru. Tam se v podvečer vloupal do jejich obydlí, kde jim oběma podřezal nožem krk. Potom odešel zpět do své práce na stavbě, jako by se nic nestalo. Jeho činy byly charakterizovány nejen brutálním násilím, ale také zrudností, která šla nad drámec obyčejného porozumění. Napadení a vražda Kory Clarkové a její dcery vyvolaly masivní policejní pátrání, které nakonec vedlo k jeho začení. Po začení byl Ber postaven před soud, kde byly předloženy důkazy o jeho zločinech, včetně DNA a svědectví, které nemohly být spochybněny. Proces byl rychlý a výsledek jasný. Ber byl uznán vinným a odsouzen k trestu smrti. Soudní proces vyvolal emoce nejen u rodiny obytí, ale i u široké veřejnosti, která byla zděšena povahou jeho činů. Od jeho odsouzení Beru v případ procházel různými fázemi odvolání a právních procesů. Někteří obhajci veřejného zájmu a oponenti trestu smrti poukazovali na Berovo traumatizované dětství a psychické problémy jako na faktory, které by měly být vzaty v úvahu při jeho trestání. Navzdory těmto argumentům nebyl Beru v trest stažen a on čelil realitě, že jeho zbývající dny stráví v celé smrti. Jeho příběh zůstává jako temná připomínka toho, jak jednoduché je zlomit lidského ducha a nebezpečí, které představují ti, kteří ztratí cestu k empatii a pochopení hodnoty lidského života. Shondell Jackson se narodil do světa chudoby a násilí a od raného věku čelil mnoha výzvám, které ho nakonec zavedli na cestu zločinu a zkázy. Vyrůstající v chudinské čtvrti byl Jackson obklopen tvrdými realitami života. Nedostatek příležitostí a zdrojů znamenal, že se musel o sebe starat již od mládí, s nepřítomností rodičů a minimálním vedením. Útěchu našel na ulici, kde byl vystaven světu zločinu a zoufalství. Vliv ulice byl nepochybný a Jackson rychle upadl do nebezpečného gengu, známého pro své nemilosrdné taktiky a nedbalost o lidský život. Zabýval se drobnými krádežemi, obchodováním s drogami a dalšími nelegálními aktivitami, aby přežil ve světě, který mu nabízel jenom málo naděje. Jak se Jacksonovi kriminální aktivity stupňovaly, rostla i závažnost jeho činů. Zapojil se do ozbrojených hloupeží, krádeží aut a dokonce i násilných útoků proti rivalizujícím gengům. Adrenalin a pocit moci, které zažíval, podněcovali jeho touhu po dalších činech a tlačili ho hlouběji do života zločinu. Během této doby nastal v Jacksonově životě tragický obrat. V roce 1997 bylo město Montgomery otřeseno brutální vraždou, která způsobila šok ve společnosti. Úředník Levc byl zastřelen během zvrtlé loupeže. Policisté rychle zadrželi všechny podezřelé, včetně Jacksona. Jackson zpočátku důrazně popíral jakoukoliv účast na zločinu. Tvrdil, že neví nic o spoluobžalovaných ani o jejich činech. Detektivové však objevili klíčový důkaz, který Jacksonovo eliby zničil. Uvnitř ukradeného vozidla, použitého při loupeži, našli pohár od Derry Queen s Jacksonovými otisky prstů. Když byl konfrontovan s tímto nezpochybnitelným důkazem, nezbylo Jacksonovi nic jiného, než se přiznat. Přiznal, že znal ostatní spoluobžalované, byl přítomen v době vraždy a dokonce byl ozbrojen ruční zbraní. Při následujícím soudním procesu byl Jackson shledán vinným z takzvané kapitální vraždy, což je zločin, za který hrozí jedny z nejpřísnějších trestů. Soudce William Gordon, známý svým tvrdým postojem k zločinu, přehlížel doporučení poroty pro doživotní trest a odsoudil Jacksona k trestu smrti. Během procesu Jackson nevyjadřil žádnou lítost za své činy ani k rodině oběti. Naopak prokázal svou zvrácenost tím, že se usmíval na rodinu oběti, když byl po vyhlášení rozsudku eskortován ze soudní síně. Po oznámení rozsudku se Jackson náhle stal agresivním, ale naštěstí ho soudní policie rychle spacifikovala pepřovým sprejem. Zatímco někteří lidé věřili, že Jackson byl produktem svého prostředí, obětí okolností, které nemohl ovlivnit, jiní tvrdili, že jeho činy byly následkem jeho vlastních rozhodnutí a že si zasloužil nejpřísnější možný trest. Jedna porotkyně, Jen Burks, později vyjádřila pochybnosti o Jacksonově roli ve zločinu. Domnívala se, že v předložených důkazech byly nesrovnalosti a cítila, že Jackson mohl být pouze pěžákem v širším spiknutí. Její pochybnosti však nestačily k ovlivnění rozhodnutí soudu. John William King, jméno navždy spojené s jedním z nejohavnějších zločinů v americké historii. V roce 1998 King spolu se dvěma spolupachateli, Lorencem Brurem a Seanem Berrym, spáchal zločin tak ohavný, že otřásl celým národem a odhalil hluboko zakořeněný rasismus, který stále zužoval společnost. Tímto zločinem byla brutální vražda Jamesa Breda Jr., 49-letého afroamerického muže, který byl připoután k zadní části nákladního automobilu, vlečen několik kilometrů podal odlehlé silnice a nakonec ohaven před kostelem. John William King, tehdy 44-letý, byl poslední ze tří pachatelů, který čelil nejvyššímu trestu za svou roli v Bredově vraždě. Kingova minulost však odhalila ještě hlubší a temnější okolnosti. King byl členem bílého supremacistického vězeňského gengu a dokonce měl vytetované rasistické symboly, včetně symbolů spojených s Ku Klux Klanem, svastiky a dokonce grafického vyzobrazování oběšení. V poslední chvíli před trestem smrti se Kingův advokát pokusil prosadit, že nedávné rozhodnutí nejvyššího soudu USA opravňuje jeho klienta k novému procesu protože jeho původní právníci nedokázali prokázat jeho tvrzení o nevině před porotou, ačkoliv na tom King trval. Tento odvolací pokus byl zamítnut odvolacím soudem Texasu hlasováním 5 ku 4 a nejvyšší soud USA rozhodl proti zastavení popravy pouze 30 minut po plánovaném zahájení. Během samotné popravy King neměl osobní svědky a nepromluvil žádná poslední slova, ale předem poskytl písemné prohlášení, byla mu podána smrtící dávka pentobarbitalu v 1856 a byl prohlášen za mrtvého o 12 minut později. Zpátky v 70. letech se univerzita v Kalifornii v Santa Barbaře stala dějištěm děsivé série zločinů, které uchvátily komunitu strachem. Tyto hrozné události, nazvané vraždy dvojnic, dostaly své jméno tak, že bylo tragicky zavražděno několik ženských studentek, které si byly velmi podobné, všechny s dlouhými rovnými vlasy a podobnými postavami. Tato noční mura začala koncem roku 1976, kdy Jesselyn Rook, 21-letá studentka, zmizela z autobusové zastávky v Goleta. Ve stejný osudný den také zmizela další mladá žena, Mary Seris, Teror pokračoval do začátku roku 1977, kdy zmizela Patricia Lejný, další 21-letá žena, za podobných okolností. Těla těchto mladých žen byla později nalezena v odlehlých oblastech, přičemž každá byla smrtelně postřelena do hlavy. Záhadný spoj mezi těmito případy zůstal záhadou až do roku 1979, kdy Lydia Preston, 24-letá žena, úzkostlivě unikla smrti, když ji muž, který ji vzal na stopování, postřelil do ucha. Přestože utrpěla vážná zranění, podařilo se jí uniknout a později identifikovala svého útočníka v baru. To vedlo k začení Tora N. Christiansena, místního obyvatele, který byl dříve vyslíchán, ale nebyl považován za podezřelého. Na začátku roku 1980 čelil Thor Christiansen obvinění z vraždy v Santa Monice za zabití Laury Benjaminové. Původně tvrdil, že je duševně nemocný, aby se vyhnul těžkému trestu. Přesto ho porota uznala vinným z vraždy na základě důkazů a odborných svědectví. O několik měsíců později v Santa Barbaře byl Kristiansen znovu souzen, tentokrát za několik vražd v oblasti Ista Vista. K obvinění se tentokrát přiznal a soud ho odsoudil strávit zbytek života ve vězení. Necelý rok po nástupu do vězení však náhle Kristiancenův život skončil, když byl 30. března 1981 bodnut ve vězenském dvoře. Osoba, která ho bodla, nebyla nikdy identifikována, což zanechalo jeho násilný příběh s tajemným koncem. Christian Mayer byl počítačový expert, otec dvou dětí a vůdce aktivní online skupiny zneužívající děti mezi lety 2012 a 2017. Mayer se narodil 2. listopadu 1976 v Toledu, Ohio a měl titul z informatiky. Spolu s jeho spolupachateli využívali online četovací místnosti k nalákání a zneužívání náctiletých dívek, které přemlouvaly k zasílání sexuálně explicitních obrázků a videí. Skupina použila sofistikované techniky k získání důvěry svých obětí, včetně vydávání se za dospívající chlapce a dívky a pomocí vydírání a výhružek je nutili k dalšímu posílání explicitních zpráv. Společně s dalšími devíti lidmi Mayer zneužil online až 100 dívek, než se jedna z nich spojila s FBI, aby je v roce 2017 dostala. V roce 2018 byl Mayer odsouzen za několik případů sexuálního zneužívání nezletilých, spiknutí a dalších obvinění. Tentýž rok byl odsouzen na 40 let vězení, ale 2. ledna následujícího roku byl ve vězení zavražděn třemi spoluvězni. Byl zavázán byt a kopán během dlouhého útoku, který nakonec ukončil jeho život. Jeden z jeho vrahů, Adam Wright, přiznal, že mu šlapal na hlavu a byl odsouzen na 28 let vězení, což bylo přidáno k jeho původnímu trestu za vykradení několika bank. Další vrazy byly 41-letý Alex Castro, také známý jako Sniper, a 40-letý Jason Kačego, kteří drželi Majera u země, zatímco byl více než 28krát bodnut a poté svržen dolů po kovových schodech. Mezi lety 1962 a 1964 byla oblast Bostonu zasažena sérií vražd, spáchaných jedincem, který se stal známým jako The Boston Strangler. Tento vrah si vybíral své oběti mezi svobodnými ženami ve věku od 19 do 85 let přímo v jejich domech po celém Bostonu a jeho předměstích. I přes veškeré snahy městské policie a detektivů zůstaly případy nevyřešené až do 6. března 1965, kdy se Albert de Salvo, odsouzený zločinec z Massachusetts, přiznal ke všem vraždám. Zajímavé je, že kvůli nedostatku fyzických důkazů podporujících de Salvovo přiznání byl v roce 1967 stíhan pouze za sérii nesouvisejících znásilnění, což vedlo k doživotnímu trestu. Nikdy nebyl obviněn z vraž 13 žen, které byly sexuálně napadeny a uškrceny k smrti provazy, punčochami a šňůrami ve svých vlastních domech. Jeho tvrzení, že je vrahem více žen, zůstalo kontroverzní, s pokračujícími debatami o jeho skutečné účastně na zločinech, které pokračovaly až do roku 2013, kdy pokroky v technologii DNA umožnily znovu vyšetřit některé případy. V červenci 2013 analýza DNA z spermatu nalezeného na Mary Sullivan, posledně známé oběti Desalvy, odpovídala DNA z Desalvova synovce. Toto spojení naznačovalo rodinný vztah, jelikože je konzistentní mezi mužskými příbuznými, což vyloučilo 99,9% ostatních možných schod. Poté bylo tělo Desalva exhumováno a výsledky přišly následující den. There was no forensic evidence to link Albert DeSalvo to Mary Sullivan's murder until today. Advances in the sensitivity of DNA testing have allowed us to make a familial match between biological evidence recovered from the crime scene and a suspect in Mary Sullivan's murder. That suspect is Albert DeSalvo. Když se vrátíme k jeho začení a doživotnímu trestu, Desalvo uprchl z Bridgewater State Hospital v roce 1967 se dvěma spoluvězni a nechal po sobě poznámku, že útěk měl za cíl upozornit na špatné podmínky a jeho problémy s duševním zdravím. I přes veškeré pátrání se mu podařilo schovávat, dokud se nevzdal sám o tři dny později. Poté byl přesunut do Walpole, věznice s maximální ostrahou. Dne 25. listopadu 1973 byl DeSalvo nalezen probodnutý k smrti ve vězeňské lékárně. Robert Wilson, který se předpokládá, že měl spojení s notoricky známým gengem Winterhill, byl obviněn z jeho vraždy, avšak soud skončil rozsudkem nejasného výsledku a Wilson nebyl odsouzen. Pozdější odhalení jeho právníka naznačovala, že vražda de Salva byla spojena s jeho zapojením do prodeje amfetaminů za ceny nižší, než stanovil vězenský syndikát, což vedlo k smrtelným následkům. Welvre Villegas Palomino je také známý pod jménem Carlos el Puerco, což ve španělštině znamená Carlos Prase. 12. února 2020 byl na Welfera vydán zatýkač v USA, konkrétně na jižním okresním soudu v Texasu Houstonu. Co přesně teda Welver udělal? Podle FBI je hledán za narkoterorismus, mezinárodní distribuci kokainů a spiknutí k distribuci. Welver a dalších pět osob bylo zapojeno do 20 let dlouhého spěknutí, jehož cílem bylo distribuovat kokain z Kolumbie do USA a FBI také uvedla, že Welver je vedoucím členem nadnárodní zločinecké organizace a zahraniční teroristické organizace National Libertation Army, neboli ELN. Podle amerického státního zástupce Alamdara S. Hamdaniho pro jižní okres Texasu je ELN známá teroristická organizace založena v roce 1962, která financuje své smrtící operace obchodem s nebezpečnými drogami do Houstonu. Zprávy uvádějí, že má asi 2500 členů. Tato skupina stála za bombovým útokem z roku 2019 před policejní akademí v Bogotě, při kterém zemřelo 22 policejních kadetů a 89 lidí bylo zraněno. A jak se očekávalo, Wilver byl údajně zapojen do obchodu s drogami pro severovýchodní frotu ELN v regionu Katatumbo v Kolumbii a Venezuele. Peníze získané z obchodu s drogami byly dříve uvedeny jako zdroje financování jejich smrtících operací. Tyto operace zahrnovaly financování teroristických útoků, sabotážní operace, nakup politického vlivu a financování dalších činností, jejich cílem je podkopat národní bezpečnost a zájmy vymáhání práva v zemi a destabilizovat vládní instituce. Wolver a jeho podřízené fronty ELN jsou zodpovědné za řadu úkolů, včetně sběru a dohledu nad výrobou kokainových past a tajnou výrobou v laboratořích v regionu Catatumbo v Kolumbii a Venezuele. Welver se již vyhýbá FBI po mnoho let, ale americké ministerstvo zahraničí stále nabízí odměnu až 5 milionů dolarů za informace, které povedou k jeho začení nebo odsouzení. Překvapivě je také na seznamu nejhledanější zločinců kolumbijských oddělení Norte de Santander s dodatečnou odměnou 50 milionů kolumbijských pesos za informace o jeho pobytu. Ricky William Parrish byl obviněn a následně odsouzen za tři případy únosu a jeden případ ozbrojené loupeže, ke kterým došlo v lednu 1974. Jeho zločiny byly obzvláště násilné a zahrnovaly únos Cheryl Pauline Simon a dvou dětí, když byly nechány v autě před obchodem. Během čtyřhodinového zajetí byla Simon několikrát znásilněna a donucena k orálnímu sexu, stejně jako její netéř Tammy Quist. Případ před soudem byl složitý. Obhajoba napadla kompetentnost 12-leté světkyně Témy Kvist, která měla problémy s učením kvůli špatnému zraku a její mentální věk byl odhadnut na 5 let. Soud nicméně rozhodl, že Témy byla schopná svědčit, protože rozuměla rozdílu mezi pravdou a lží a nebyla diagnostikována jako mentálně retardovaná. Co se týče obviněného Periše, jeho vlastní výpověď byla spochybněna během křížového výslechu, kdy bylo zjištěno, že jeho tvrzení o tom, že sexuální aktivity byly souhlasné a že měl dlouhodobý vztah s obětí, byly v přímém rozporu s výpovědí obětí. Navíc byla nalezena zbraň, která byla velmi podobná té, která byla použita v noci zločinu, a zásobník od zbraně byl nalezen v autě obětí. Periš byl odsouzen na doživotí za každý únos a na deset let za ozbrojenou loupež, přičemž trest za loupež měl následovat po trestu za únosy. I přesto, že se Periš pokusil o odvolání, argumenty ohledně nepravdivého svědectví a nesprávného jednání žalobce byly zamítnuty a jeho odvolání bylo shledáno bez základů, čímž bylo potvrzeno jeho původní odsouzení. Celý případ odhalil nejen hrůznou povahu Perišových zločinů, ale také komplexitu právních postupů, které se zabývají svědeckou kompetentností, právní etikou a spravedlností. Eugene Palmer je americký uprchlík, narozený 4. dubna 1939, který je hledán za podezření z vraždy své snachy Témy Palmer 24. září 2012. FBI ho zařadila na svůj seznam deseti nejhledanějších uprchlíků 29. května 2019, což z něho udělalo 523. uprchlíka na tomto seznamu. Eugene Palmer žil v sousedství svého syna Johna Palmera, který byl šťastně ženatý s Tammy Palmer. Bydleli společně se svými dvěma dětmi na pozemku patřícímu Eugenovi ve Stony Point, New Yorku. Časem se vztah mezi Johnem a Tammy začal zhoršovat, což vedlo k romantickým vztahům s jinými lidmi. Tammy podala žádost o soudní zákaz přiblížení proti Johnovi, což velmi rozuřilo Eugena. Navíc Temi hrozila, že zahají rozvodové řízení a podá žalobu na vlastnictví pozemku patřícímu Eugeneovi. Tyto události vyústily ve značně napjatý vztah mezi Eugeneem a Temi, který vyvrcholil několik dní před její tragickou smrtí. 24. září 2012, poté co Temi doprovodila své děti ke školnímu autobusu a vracela se domů, Eugene Palmer údajně číhal v nedalekém lese a plánoval jí přepadnout. Když se temy blížila k jejich domovu, Palmer na ní údajně z dálky začal střílet brokovnicí. První výstřel jí zasáhl do paže, další byl neúspěšný a třetí výstřel vypálený zblízka jí zasáhl do hrudníku, čímž ji na místě zabil. Po střelbě Palmer rychle uprchl z místa činu ve svém zeleném pick-upu do ČREM později bylo opuštěné vozidlo nalezeno u Harriman State Park v okrese Rockland, kde se zdálo, že Palmer opustil vozidlo a zmizel pěšky do parku. Policie zahájila pátrání s pomocí stopovacích psů, kteří je dovedli na kempovací místo ve zmiňované lesnaté oblasti. Přes mnohé pátrací akce nebyla nalezena žádná další stopa ani důkaz o Palmerově přítomnosti. V září 2014 rozhodlo soudce nejvyššího soudu státu New York ve prospěch dětí Temy a přiznal jim 2,15 milionů dolarů, což s ohledem na inflaci dnes odpovídá zhruba 60 milionům korun, což byla odhadovaná hodnota celého Palmerova majetku. Rozhodnutí bylo založeno na předložených důkazech, které ukazovaly, že byl skutečně za smrtemi odpovědný Palmer. 10. června 2013 byl na Eugenea Palmra vydán federální zatykač. I přes zatykač a pokračující snahy o jeho lokalizaci nebyly hlašeny žádné nové informace ani pozorování. Někteří členové rodiny vyjádřili názor, že mohlo zemřít v parku, ale úřady z oddělení policie v Haverstrow uvedly, že žádné tělo nebylo nikdy objeveno, přestože bylo v této oblasti provedeno mnoho rozsáhlých patracích akcí. Osud a místo pobytu Eugene Palmera zůstávají dodnes neznámé. Donald Leroy Evans je další zlověstný případ, který je jak temný, tak děsivý. Když byl začen v roce 1991, Evans šokujícím způsobem přiznal, že zabil více než 70 lidí ve 21 státech. Pokud by se ukázalo, že to skutečně byla pravda, učinilo by to z něho nejproduktivnějšího seriového vraha v historii Spojených států. Podle Evance se jeho oběti nacházely na odpočívadlech a veřejných parcích, místech známých pro tajemná zmizení, což naznačuje, že by mohl být spojen s mnoha nevyřešenými vraždami na kamionových zastávkách. Policie však byla skeptická. Ačkoliv Evans byl spojen s některými vraždami, pochybovali, že by byl zodpovědný za všechny zločiny, které přiznal. Jeho volba obětí, často lidé jako bezdomovci a sexuální pracovníci, činila vyšetřování zvláště náročným, protože tyto skupiny jsou méně pravděpodobně hlášeny jako pohřešované. Ale co vlastně vedlo k jeho začení? 1. srpna 1991 Evans unesl desetiletou dívku z parku v Mississippi, znásilnil ji a uškrtil k smrti. Byl začen o čtyři dny později v Kolorádu a téměř okamžitě přiznal tuto vraždu. Při soudním procesu lékař svědčil, že dívka byla při celé události přivědomí a cítila bolest. 16. srpna 1993 byl Evans hledán vinným z násilnění a vraždy Mississippským soudem a o tři dny později ho porota, která odmítla možnost doživotního trestu, odsoudila k trestu smrti. Během soudního řízení Evans vyjádřil touhu po trestu smrti slovy, chci, aby mě stát popravil za moje zločiny proti lidstvu. V roce 1999 na celé smrti Evans náhle zemřel, když ho během cesty do Sprch bodl spoluvězení Jimmy Mac. Mac k tomuto útoku použil improvizovaný vězenský nůž. Přesné důvody Mekova jednání zůstávají nejasné, ačkoliv se spekuluje, že Mac, který byl Afroameričan, byl provokovan Evansovými veřejnými chlubnými projevy o jeho bílé nadřazenosti. Po smrti Evance okresní státní zástupce, který ho stíhal, poznamenal. Nelitujeme ho, jen zavíráme jeho složku. U většiny lidí byste mohli říct něco dobrého, ale vše, co jsem viděl v jeho životě, bylo čisté sobectví a tak blízko zlu, jak jsem jen kdy viděl. Joseph Wood byl v roce 2014 odsouzen za brutální vraždu své bývalé přítelkyně Debrie Deeds. Zločin byl poznamenán jeho naprostou brutalitou a promyšlenou povahou. Dýcova, 29-letá umělkyně, ukončila svůj vztah s Woodem, což bylo rozhodnutí, které vedlo k sérii násilných konfrontací. Jejich vztah byl náročný, s doloženými případy domácího násilí a omezování. Woodova posedlost se stala smrtící, když osudné noci vnikl do Dýcova bytu a několikrát jí bodl. Místo bylo popsáno jako hruzostrašné s jasnými známkami boje a odporu, což naznačuje, že rozhodně nešlo o rychlou smrt. Během procesu Wood projevil jen málo lítosti a jeho obhajoba neobstála proti přesvědčivým důkazům proti němu. Svědecké výpovědi, forenzní důkazy a jeho vlastní přiznání vedly k rychlému odsouzení. Porota ho shledala vinným z vraždy prvního stupně a soudce mu udělil trest smrti Rozhodnutí, které bylo přijato s úlevou i obavami těch, kteří případ sledovali. Woodova poprava byla naplánována na začátek roku 2014 a měla být provedena smrtící injekcí. Metoda široce považována za humanější ve srovnání s historickými praktikami, jako je oběšení nebo elektrické křeslo. Nicméně to, co se během jeho popravy odehrálo, zanechalo trvalý dojem na veřejné mínění a vrhlo stín nad vnímanou humanitu smrtící injekce. V den jeho popravy byl Wood přiveden do komory a připoután na lůžko. Proces začal rutinně, s podáním kombinace léků určených k vyvolání bezvědomí, paralýzy a nakonec smrti. Ze začátku se zdálo, že poprava probíhá podle očekávání. Woodovi oči se zavřely a zdálo se, že upadl do hlubokého spánku. Ale brzy byl klidný pokoj narušen. 11 minut do procesu byla pozorována znepokojivá změna. Jeho rty se začaly chvět a následně začal lapat po vzduchu. Záchvaty se proměnily ve zvuky namáhavého dýchání a všichni v místnosti si uvědomili, že je něco špatně. Poprava, která měla být rychlým a relativně bezbolestným procesem, se proměnila v dlouhé a mučivé utrpení. Lékaři později naznačili, že možnou příčinou mohlo být použití netestované nebo nesprávně aplikované kombinace léků. Léky používané ve smrticích injekcích byly předmětem kontroverze, protože mnoho farmaceutických společností odmítalo dodávat je pro popravy, což vedlo k použití méně spolehlivých náhražek. Tento incident podtrhl potenciál chyby a hrůzné následky takových omylů. Spackaná poprava Wooda znovu oživila debaty o trestu smrti a metodách jeho vykonávání. Kritici tvrdili, že to, co se stalo Woodovi, bylo ekvivalentem krutého a neobvyklého trestu, což je jasné porušení ústavy Spojených států. Hruza Woodových posledních vil vyvolala obnovené volání po zrušení trestu smrti a vedla k diskuzím o alternativních metodách trestání, které by nepředstavovaly taková rizika. Podporovatele trestu smrti ale naopak tvrdili, že Woodov zločin byl odporný a že jeho utrpení, ačkoliv nešťastné, nevyvažovalo potřebu spravedlnosti a odplaty. Dejte mi vědět, na jakou stranu se přikláníte vy. Arthur Lucas a Ronald Turpin byli posledními osobami, které čelili oběšení v toronské věznici Don, což znamenalo konec éry v kanadském soudnictví. Zločiny, za které byli odsouzeni, byly odporné a metody jejich poprav zdůraznily krutou povahu trestu smrti. Arthur Lucas, původem ze Spojených států, byl odsouzen za brutální vraždu Terlanda Kreitra, policejního informátora a jeho manželky Carolyn Newman. Vraždy se odehrály v Torontu v listopadu 1961. Lucas, zapojený do organizovaného zločinu, údajně dostal za úkol zabít Terlanda Krejtra, aby zabránil jeho svědectví v důležitém procesu s drogami. V noci, kdy došlo ke zločinu, Lucas údajně střelil Krejtra do hlavy a podřízl hrdlo Carolyn, čímž zajistil jejich rychlou smrt a zanechal za sebou děsivou scénu. Důkazy proti Lukasovi obsahovaly svědecké výpovědi a forenzní důkazy, které ho spojili s místem činů, i přesto, že trval na své nevině. Porota ho shledala vinným z vraždy prvního stupně, což v té době neslo povinný trest smrti. Zločin Ronalda Turpina byl poměrně odlišný, ale v očích zákona stejně závažný. Turpin, drobný zloděj, byl odsouzen za vraždu důstojníka metropolitní policie v Torontu, Frederika Neše. Incident se stal během rutinní dopravní kontroly poté, co Turpin spáchal loupež a snažil se vyhnout začení. Turpin se zapojil do přestřelky s důstojníkem Nešem, která vedla k Nešově smrti. Soud nad Turpinem byl rychlý vzhledem k jasnosti důkazů proti němu, včetně svědeckých výpovědí a balistických zpráv. Byl shledán vinným z trestného činu vraždy a odsouzen k smrti. Poprava Artura Lukase a Ronalda Turpina proběhla v breských hraních hodinách 11. prosince 1962. Metoda popravy byla oběšení. Praxe, která byla v Kanadě používána od samých počátků, ale na počátku 60. let 20. století, byla stále více vnímána jako barbarská. Oba muži byli popraveni současně, což bylo i pro tehdejší dobu vzácné. Tato dvojitá poprava měla být rychlým procesem, nicméně se stala hrůznou podívanou kvůli několika faktorům. Oběšení jako metoda popravy má za cíl způsobit rychlou smrt zlomením krku, ale může být pravým opakem, pokud není provedeno s přesností. V případě Lukase a Turpina se zdálo, že proces proběhl tak špatně, jak jen mohl. Zprávy naznačovaly, že kat vykonávající popravu byl jen dočasnou náhradou za běžného kata. Postrádající zkušenosti, špatně odhadl potřebnou dálku pádu pro oba muže. U Lukase byl pád příliš krátký, což vedlo k udušení a ne k rychlé smrti zlomením krku. Turpinův pád byl také špatně odhadnut, což vedlo k podobnému osudu. V dubnu 2012 se matka právě přistěhovala do bytu v Grand Haven a jejím sousedem byl 65-letý muž jménem Theodor Dyer. Byli k sobě přátelští a její děti občas chodili trávit čas do jeho domu. Žena, jejíž totožnost byla utajena, nečekala vůbec nic špatného, protože Dyer a jeho přítelkyně neměli žádné děti a vypadalo to, že se rozhodli věnovat část své pozornosti jejím vlastním dětem. Ale jednoho dne vešla do jejich bytů a uviděla něco, co jí zcela zdevastovalo. Byl červen 2013 a její devítiletá dcera byla stále v Dajrově bytě. Bylo už pozdě a tak šla zavolat svou dceru domů. Instinkt ji zabránil zaklepat, takže vešla dovnitř a začala procházet domem, se sousedá a dceru. Nakoukla do Dajrova pokoje a viděla ho, jak sexuálně zneužívá její dceru. Okamžitě popadla dceru a utíkala zpět do svého bytu, kde zavolala na tísňovou linku 911. Theodor Dyer byl začen a odsouzen k 50 letům vězení za sexuální napadení. Odpikal si však pouze 10 měsíců, když byl nalezen mrtvý ve své celé. Pachatelem byl jeho spoluvězeň Steven Sanderson, který se přiznal k jeho zabití, protože byl zneužívač dětí. U soudu Sanderson uvedl, že se dozvěděl o trestném činu svého spoluvězně a rozuřil se, když se své činy Dyer pokusil ospravedlnit. A tak mu kolem krku uvázal šňůru a tím ho zabil. Sandersonovi bylo za tento čin uloženo do životí. Ve státní věznici Mul Creek si 46-letý DeAndre Austin odpikával doživotní trest za sériové znásilnění, sodomii a sexuální zneužívání nezletilých dětí, když byl najednou jeho život předčasně ukončen jiným mužem ve své celé 14. října 2020. Austin bydlel asi čtyři roky společně se svými neteřemi v Richmondu, když bylo zjištěno, že tyto tři mladé ženy opakovaně zneužíval. Několik let po jeho začení policisté ve věznici najednou uslyšeli poplach. Objevili Ostina ležet ve své celé bez známek života. Záchranáři se pustili do práce a snažili se ho oživit, ale bylo už pozdě. Byl prohlášen za mrtvého méně než hodinu poté. Jeho spoluvězeň, rodný Jordan, byl podezřelý, že ho napadl a zabil. Austin byl ve státní věznici Mul Creek od 2. října 2008 po převozu z okresu Contra Costa. Jordan si naopak odpikával pětiletý trest za loupež druhého stupně. Tohle však nebyl jeho první pobyt ve vězení. 14. srpna 2017 byl vzad do vazby, aby si odpikal dvouletý trest za vloupání prvního stupně. Přesto byl propuštěn na podmínku sotva rok poté, 31. července 2018, po čemž byl za pár týdnů znovu uvězněn za další trestný čin. Stále není jasné, jaký měl rodný motiv pro vraždu, ale zprávy naznačují, že to bylo nejspíš kvůli Ostinově záznamů jakožto dětského zneuživatele. Rodny byl okamžitě umístěn do odděleného ubytování a nebylo mu dovoleno stýkat se s ostatními vězni nebo návštěvníky až do ukončení vyšetřování. Robert François Damia se narodil 9. ledna 1715 nedaleko Arasu. Byl osmým z deseti dětí v rodině s pracovitým otcem farmářem a stražcem věznice. Po smrti své matky byl Damia vychován strýcem. Jeho život poznamenaný nespokojeností a osobními boji nakonec sklouzl do temnoty. Damia byl divoký. Jeho raná léta byla poznamenána pobytem v armádě. Zkušenost, která ho hluboce poznamenala po obléhání Philipsburgu v roce 1734. Hledaje útěchu se vrátil do Francie a získal zaměstnání jako sluha v Jezuitské koleji v Paříži. Tato pozice mu umožnila zpřátelit se s pařížského parlamentu, včetně vehementně antimonarchistického de la Bordona. Přestože byl jeho veřejný život bouřlivý, Damia si cenil svého soukromého života se svou manželkou, kuchařkou a cerou, která se učila švadlenou. Byl znám svými opilými náboženskými výbuchy, které odhalovaly muže trhajícího se mezi zbožností a vzpourou. Rok 1757 znamenal pro je nazvrat. 5. ledna královská rodina byla v Grand Trianonu, zatímco Ludvík 15. zůstal ve Versailles, aby pečoval o svou nemocnou dceru. Damia, vyzbrojený pronajatý mečem a kloboukem, se vmísil do davu u zamku ve Versailles. Když se Ludvík 15. blížil ke svému kočáru, aby se připojil ke své rodině, Damia využil svou příležitost a bodl krále nožem, po čemž se pokusil utéct. Král původně považoval útok za pouhý úder, ale byl bodnut mezi žebra. Jeho husté zimní oblečení mu však ušetřilo fatální ránu. I hned po chycení byl Damia převezen do Paříže na Place de Greve, místo běžně používané pro veřejné popravy. Před svou popravou byl mučen, aby vynutil informace o jakýchkoliv spolupachatelích. To zahrnovalo spálení jeho ruky, která držela nůž použitý při pokusu o atentát sírou. Přesto Damia trval na tom, že byl jediný. Ludvík XV. možná ovlivněný mírnou povahou svého zranění navrhl jenom symbolický trest. Měl být veřejně popraven nejkrutějším způsobem. Poprava 7. března byla vrcholem bezprecedentní krutosti. Obrovský dav se shromáždil aby byl svědkem události, která rychle sestoupila do hrůzné podívané. Hlavní část popravy spočívala v procesu rozčtvrcení, jeho končetiny byly přivázány ke konňům, kteří se poté rozběhnuli různými směry. Tento proces neprobíhal tak rychle, jak bylo zamýšleno, což vedlo ještě k prodlouženému utrpení pro dámia. Během procedury katové používali kleště k trhání kusů jeho masa. Vroucí olej, rozstavené olovo a hořící dehet byly poté vylévány do jeho ran, což ještě zintenzivňovalo jeho agonii. Po opakovaných pokusech konečně koně úspěšně roztáhli Damiovo tělo. Jeho končetiny byly odděleny a on nakonec podlehl svým zraněním. Tato metoda popravy měla být jak trestem, tak odstrašujícím příkladem, ukazujícím vážné následky jeho činů. Bobby Joe Long, také známý jako Tampa Bay Strangler, byl americký seriový vrah, který terorizoval oblast Tampy na Floridě v 80. letech. Jeho zločiny se vyznačovaly únosy, sexuálním násilím a vraždami mladých žen. Longu vzorec chování byl obzvláště násilný a jeho zločiny byly známé pro brutální způsob, jakým byly provedeny. Long se narodil v roce 1953 v západní Virginii a vyrůstal v prostředí, které poznamenaly neschody a rozvod jeho rodičů. Měl také genetickou anomálii, která způsobila, že se mu vyvinulo nadbytek prsní tkáně, což bylo zdrojem posměchu během dospívání a mohlo přispět k jeho pozdější nenávisti vůči ženám. Jeho sériové vraždy začaly v roce 1984, kdy Long začal útočit na ženy v Tampě. Jeho plán zahrnoval nabírání obětí, které byly často sexuální pracovnice nebo ženy v tisni do svého vozu, po kterém následovalo jejich sexuální napadení a vražda. Long se přiznal k přibližně 50 únosům a sexuálním napadení, ačkoliv počet jeho obětí je pravděpodobně ještě vyšší. Vraždy Bobbyho Joe Longa vyústily v rozsáhlou policejní vyšetřovací operaci, v roce 1984 byl konečně chycen, částečně díky odvaze jedné z jeho obětí Lisy McGveyové, která dokázala uniknout a poskytla policii klíčové informace vedoucí k jeho dobadení. V roce 1985 byl Long uznán vinným a odsouzen k smrti. Po téměř 35 letech odvolávacích procesů byl Long popraven smrtící injekcí v roce 2019. Jeho příběh a zločiny zůstávají v paměti obyvatel Floridy jako temná kapitola v její historii. Longův případ také výrazně přispěl k rozvoji technik vyšetřování, jako je využití DNA a profilování sériových vrahů, což jsou nástroje, které dnes umožňují efektivnější identifikaci a dopadení pachatelů podobných zločinů. Randy Steven Kraft, někdy přezdívaný Scorecard Killer, je americký sériový vrah, který byl usvědčen z vraždy 16 mladých mužů v období mezi lety 1972 a 83, přičemž se podezřívá, že jeho skutečný počet obětí může přesáhnout 50. Kraftovy zločiny byly obzvláště odpodivé kvůli metodám mučení, zneužívání a způsobům, jakými byly oběti usmrcovány. Mnoho z nich bylo nalezeno s vysokou hladinou alkoholu v krvi a stopami sedativ nebo jiných drog. Kraft se narodil v roce 1945 a vyrostl v Kalifornii, kde se na povrchu jevil jako inteligentní a dobře adaptovaný jedinec. Sloužil v letectvu a poté získal titul v oblasti ekonomie. Jeho soukromý život byl však mnohem temnější a byl charakterizován sklonem k násilnému chování a sexuální agresi, jeho zločiny byly zpravidla pečlivě naplánované a své oběti lovil v gejbarech, na plážích a na dálnicích v Jižní Kalifornii, přičemž mnohé z nich byli vojáci nebo mladí stopaři. Po napadení obětí a jejich následné vraždě často ponechával těla v odlehlých oblastech podél dálnic pacifického pobřeží. Jeho začení přišlo v květnu 83, kdy byl zastaven policií za řízení pod vlivem během čehož bylo u něj nalezeno tělo mrtvého mladíka. Ve vozidle byly nalezeny důkazy, které ji spojovaly s mnoha dalšími vraždami, včetně proslulého skorkardu, což byl dokument, na kterém si vedl poznámky o svých vraždách v kódované formě. Kraft byl nakonec odsouzen v roce 89 a na základě důkazů, které obsahovaly fotografie obětí, forenzní důkazy a jeho osobní záznamy, mu byl udělen trest smrti. Přestože se v průběhu let snažil o odvolání, jeho trest byl opakovaně potvrzen a dodnes zůstává ve věznici na smrtelné celé v San Quentinu. Jeho případ je považován za jeden z nejhorších v historii Kalifornie a kraftová schopnost dlouho unikat zákonnému trestu jen dále potrhuje výzvy spojené s vyšetřováním sériových vrahů. Michael Hernandez, narozený v únoru 1988 v Miami na Floridě, se původně jevil jako inteligentní a dobře vychované dítě, známé především svými výjimečnými akademickými schopnostmi. Avšak pod tímto zdalně normálním povrchem se skrývaly problémy, které později přispěly k hruzostrašnému zločinu. V roce 2004 ve věku pouhých 14 let spáchal Hernandez brutální čin, který otřásl celým národem. Jeho šokující zločin zahrnoval přilákání jeho spolužáka Jamieho Goffa do koupelny na Southwood Middle School v Miami, kde ho následně napadl nožem a zabil. Krutá povaha zločinů společně s mladým věkem jak oběti, tak pachatele hluboce otřásla komunitou. Motiv za Hernandezovým odporným činem byl předmětem spekulací a analýz. Některé zprávy naznačovaly, že měl morbidní fascinaci sériovými zločinci, jelikož prokazatelně pravidelně studoval jejich životy a metody. Bylo také zjištěno, že si vedl deník plný z nepokojivých zápisků a krezeb zobrazujících násilí. Tyto prvky, kombinované s touhou po slávě, mohly přispět k jeho rozhodnutí spáchat tak hrozný čin. Po jeho začiní následoval soud, který začal v roce 2008. Žalba předložila přesvědčivé důkazy, včetně svědectví spolužáků, která prokázala předem promyšlenou a vypočítavou povahu jeho zločinu. Přestože mu bylo v době zločinu pouze 14 let, byl Hernande souzen jako dospělý, což vyvolalo značnou debatu o vhodném trestu pro mladistvé pachatele. V roce 2008 soud shledal Hernandeze vinným z vraždy prvního stupně a mladý zločinec byl odsouzen k doživotnímu trestu odnětí svobody bez možnosti podmínečného propuštění. Slzy mu stékaly po tvářích, když poprvé slyšel devastující rozsudek. Tento rozsudek však zdůraznil závažnost jeho zločinů a soudce byl přesvědčen, že Hernandez představuje významnou hrozbu pro společnost a už nikdy by se neměl dostat na svobodu. Rozhodnutí odsoudit mladistvého pachatele k doživotnímu trestu bylo vysoce kontroverzní. Od svého odsouzení se Hernandez několikrát pokusil o odvolání proti svému trestu, přičemž argumentoval, že by měl být zohledněn jeho věk. Navzdory tomu však nikdy nedostal šanci opustit vězení a v roce 2021 ve věku 31 let zemřel za mřížemi. Větva odhalila, že Hernandez byl morbidně obézní, s výškou 178 cm a váhou 129 kg, a tudíž byla jenom otázka času, dokud nedostal srdeční arytmii. Brenda Spencer je jméno navždy spojeno s tragickou událostí, která hluboce ovlivnila národ a upozornila na složité výzvy spojené s duševním zdravím a přístupem ke zbraním v USA. Brenda se narodila 3. dubna 1962 v San Diego v Kalifornii. Ve věku 16 let Spencerová spáchala odporný čin, který navždy změnil životy mnoha lidí. Vyzbrojena snajperkou se postavala k oknu svého domu, ze kterého měla přímý pohled na základní školu Grover Cleveland. Když studenti a zaměstnanci přicházeli do školy, nečekaně začala střílet a bez litování útočila na nevinné oběti. Důsledky Spencerových činů byly devastující. Dva lidé zemřeli a dalších devět utrpělo zranění. Mezi oběťmi byli ředitel Burton Rack a školník Mike Sushar. Tento nesmyslný akt násilí mnohé přiměl k tomu, aby se snažili pochopit, jak v sobě může mladý teenager ukrývat takové zlo. Po zatčení Spencerové její pověstná odpověď na otázku, proč to udělala, pouze prohloubila tuto záhadu. Když se jí zeptali, proč to udělala, lakonicky odpověděla, nemám ráda pondělí. Toto děsivé prohlášení udivilo a zmátlo celý národ. Lidé hledali odpovědi, které by mohly poskytnout alespoň nějaké pochopení tak nevysvětlitelného činu, ale místo toho dostali Nemám ráda pondělí. Jak se soudní řízení rozvíjelo, stalo se zřejmé, že problematická výchova Spencerové sehrála významnou roli při formování její cesty. Bylo zjištěno, že měla historii násilnických tendencí a depresí. Zjistilo se, že měla fascinaci zbraněmi a dokonce si přála zbraní jako vánoční dárek, což její otec bohužel splnil. V roce 1980 za svůj zločin čelila Spencerová soudu a byla shledána vinou z několika obvinění, včetně vraždy a několika útoků se smrtelnou zbraní. Vzhledem k tomu, že byla v době spáchání trestných činů nezletila, byla odsouzena na 25 let až do životí ve vězení. Přes četná odvolání v průběhu let byl trest Spencerové potvrzen a až dodnes zůstává ve vězení. Eileen se narodila nezletělé mace, která ji v útlém věku opustila společně se jimi prarodiči. Už když jí bylo 11 let, Eileen již prodávala své tělo ve škole výměnou za drogy, jídlo a cigarety. Odmala se zapojovala do sexuálních transakcí a tak se rozhodla, že si z toho udělá kariéru tím, že se stane prostitutkou. Než se Eileen stala sériovým vrahem, měla dlouhý trestní rejstřík a byla několikrát začena z různých důvodů, včetně loupeží. Mezi 14 a 22 lety Eileen už viděla to nejhorší, co svět nabízí a celkem šestkrát se pokusila vzít si život. Nikdy v tom ale neuspěla. Zatímco pracovala jako prostitutka, ucítila Eileen, že v jejím životě něco chybí a tak začala jen tak pro zábavu zabíjet muže. V letech 1989 až 1990 zavraždila sedm mužů ve věku 40 až 65 let a stala se známou jako dáma smrti. Eileen byla nakonec začena na Floridě a obviněna z vraždy šesti mužů. Během soudu Eileen tvrdila, že vraždy byly spáchany v sebeobraně, když byla těmito muži sexuálně nabadená. Na to jí však soudce neskočil. Stejně tak nebyla sproštěna viny i přesto, že přitrpěla hraniční a antisociální poruchou osobnosti. Obžaloba tvrdila, že vraždy spáchala čistě pro finanční zisk. Do února 93 byla Eileen šestkrát odsouzena k smrti za všechny vraždy kromě jedné. Od doby svého uvěznění až do doby popravy strávila Eileen 12 let v celé smrti. Eileenin pobyt v celé smrti byl plný vzestupů a pádů. V roce 2002 totiž začala obvinovat vězeňské dozorkyně, že jí do jídla přidávají sliny, moč a nečistoty. Tvrdila také, že vězenčtí úředníci tvrdě pracovali na tom, aby jí před popravou přesvědčili, aby spáchala sebevraždu. Mimo to si také Eileen stěžovala na spoustu dalších věcí, včetně nízkého tlaku vody, plísní na její matraci, těsných pout a mnoha dalších. Tyto neustále stížnosti na její životní podmínky mohly být pokusem dostat z cely smrti nebo získat milost, ale ať je to jakoli, tato taktika nezafungovala. V týdnech před popravou poskytla Eileen několik rozhovorů, ve kterých uvedla, že její mysl byla ve vězení mučená. Hovořila také o tom, jak se cítí z toho, jak byla zobrazována v médiích. Eileen měla pocit, že byla nespravedlivě zobrazována jako monstrum a chladnokrevný zabiják bez ohledu na lidský život. Eileen byla popravena smrdící injekcí 9. října 2002. K poslednímu jídlu nepožadovala nic jiného než šále kávy. Poslední slova, která vyslovila, byla jen bych chtěla říct, že pluji s do rokem a vrátím se jako den nezávislosti s Ježíšem 6. června. Jako v tom filmu Velká mateřská loď. Já budu zpátky, já se vrátím. Eileen byla druhou ženou, která byla popravena na Floridě od obnovení trestu smrti v roce 76. Když ještě byla naživu, Eileen ráda poslouchala album Natalie Merchantové Tiger Lily a požádala, aby píseň z Alba zazněla na jejím pohřbu. Její žádosti bylo nakonec vyhověno. Filipu Čisumovi, narozeném 21. ledna 1999, bylo pouhých 14 let, když spáchal zločin, který navždy poznamenal město Denver v Massachusetts. Před incidentem se Chisholm nedávno přestěhoval z Tennessee do Denversnu, kde byl na místní střední škole relativně neznámý, kromě toho, že byl talentovaným fotbalistou. Nicméně za jeho zdánlivě obyčejnou fasádou byly známky problémů. Zprávy ho popisovali jako antisociálního a odtrženého od svého okolí. Bylo také zjištěno, že jeho matka procházela v té době náročným rozvodem, což přidávalo na zmacích v jeho životě. Na druhé straně Colin Ricerová, oběť této tragické události, byla milovaným členem učitelského sboru na střední škole v Denversnu. Byla známá svou pozitivní povahou a oddaností studentům. Ricerová byla vždy ochotná udělat vše proto, aby jejím studentům pomohla uspět. Měla zvláštní schopnost inspirovat a motivovat své studenty a Chisom nebyl výjimkou. V den zločinu dokonce Ricerová pochválila Chisema za jeho kreslířské schopnosti. Ohromená jeho talentem ho požádala, aby zůstal po škole, aby mu mohla pomoci připravit se na nadcházející test. Netušila však, že tento akt laskavosti povede k jejímu předčasnému úmrtí. Ráno 22. října 2013 zachytili nově nainstalované bezpečnostní kamery na střední škole v Denversnu, jak časem vstupuje do školní budovy s několika taškami. Nikdo netušil, že tyto tašky obsahují nástroje, které použije k provedení svého strašlivého plánu. Mezi těmito předměty byly i věci jako řezák, maska, rukavice a náhradní oblečení. Jak den pokračoval, bezpečnostní záznamy ukázaly, jak Ricerová opouští svou učebnu a míří k dámské toaletě na druhém patře. Čisem s kapucí přetáhlou přes hlavu vstoupil do stejné toalety. Co následovalo, je něco nemyslitelného. Neží vystavil hrůznému utrpení, či jsem ukradl rycerové kreditní karty, iPhone a dokonce i spodní prádlo. Během zločinu se Čisom oblékal do různých oděvů, což jasně ukazovalo na promyšlení a plánování tohoto zločinu. Po činu opustil koupelnu, vrátil se do třídy a poté se opět vrátil do koupelny, tentokrát s kontejnerem, do kterého dal bezvladné tělo ricerové. Odtud směřoval k výtahu a potom ven ze školy. Čisem odtáhl kontejner s tělem do lesnaté oblasti za školou, kde na rycerové provedl další akt, tentokrát použitím větve od stromu. Úroveň zvrácenosti a krutosti, kterou Čisem projevil, přesahovala lidské chápání. Následující dny se ve škole neobjevila rycerová, ale ani Čisem. Oba byli nahlášení jako nezvěstní, což odstartovalo řetězec událostí vedoucí k šokujícímu objevu z netvořeného těla Rycerové. Zmizení Colin Rycerové a Filipa Cisema otřáslo komunitou a vyvolalo okamžité vyšetřování ze strany policie. Hledání odpovědí začalo, když policisté lovili se studenty a zaměstnanci střední školy Denvers, doufajíc v objevení jakýchkoli střípků, které by je mohly vést k pohřešovanému učiteli. Mezitím, že jsem použil Ricerovu kreditní kartu k nakupu vstupenky do kina, na Češkino opustil a ukradl nůž v jiném obchodě. O půl jedné ráno byl poté zastaven policií při běžné bezpečnostní kontrole. Při prohlídce na zjištění totožnosti objevili u česema kreditní kartu a řidičský průkaz od Ricerové. Filip Česem byl rychle začen a převezen na místní policejní stanici k dalšímu výslechu. V Česomově batohu vyšetřovatelé učinili ještě děsivější objevy. Našli kabelku a spodní prádlo spolu s řezákem pokrytým za krví. Důkazy byly zničující a nezanechávaly žádné pohybnosti o Česomově zapojení do zločinu. Vyšetřování nabralo temný obrat, když policie následovala Česoma do lesnaté oblasti za školou, kde v brzkých ranních hodinách učinili hrůzný objev polonahého těla Kolín Rizerové. Filip Čisem byl následně obžalován z vraždy a znásilnění. Navzdory jeho mladému věku byl souzen jako dospělý a čelil plné váze zákona za své odporné činy. 26. února 2016 byl vynesen verdikt a Čisem byl odsouzen k trestu odnětí svobody na nejméně 40 let. O skoro 10 let později je Čisem již právně dospělý a stále zůstává ve vězení, kde piká za své zločiny. Gregorian Bivaru je uprchlý jogín, který se pokusil spát s tisíci panami, aby dosáhl vyššího duchovního stavu. Je to kontroverzní postava zapletena do různých činností, které přitáhly značnou mediální pozornost. Narodil se 12. března 1952 v Rumunsku a získal prominenci jako zakladatel a bývalý duchovní vůdce hnutí pro spirituální integraci do absolutna, známého také jako MISA organizace, která kombinuje prvky jogy a spirituality. Bivolarovi učení a praktiky v rámci misa byly předmětem jak obdivu, tak kritiky. Jeho příznivci ho vidí jako duchovního vůdce a zdroj inspirace, zatímco kritici tvrdí, že manipuloval a zneužíval své následovníky. Jeho organizace byla obviněna z toho, že funguje jako kult, který ovládá své členy a angažuje se v pochybných praktikách. Jedna z nejvýznamnějších událostí v životě Bivolara se odehrála v roce 2004, kdy uprchl z Rumunska poté, co byl obviněn ze sexuálního vykořišťování nezletilých. Obvinění pramenila z návrhu nevhodných aktivit v rámci misa, včetně sexuálního zneužívání nezletilých. Po svém útěku z Rumunska byl Bivolaru následně začen ve Francii, ale podařilo se mu uprchnout z vazby a od té doby je na útěku. Kauza proti Bivolerovi získala mezinárodní pozornost s vydáním červeného upozornění od Interpolu, což je mezinárodní zatýkač, který požaduje jeho zadržení. Červené upozornění zdůraznilo obvinění ze sexuálního vykořišťování nezletilých, obchodování s lidmi a vedení organizované zločinecké skupiny. Úřady z různých zemí se ho pokusili lokalizovat a zatknout, ale Bivolarovi se podařilo zůstat skrytý, přičemž jeho současné místo pobytu zůstává neznámé. Okolnosti kolem případu Bivolara vyvolaly rozsáhlé debaty a kontroverze. Jeho příznivci tvrdí, že je obětí náboženského pronásledování a že obvinění proti němu jsou politicky motivována. Trvají na tom, že jeho učení a praktiky v rámci MISA jsou pravé a pozitivně ovlivnily jejich životy. Na druhé straně kritici a někteří bývalí členové MISA tvrdí, že by Valoru se zapletl do manipulativního a zneužívajícího chování, zejména vůči zranitelným jedincům. Argumentují, že organizace fungovala jako kult, který využíval techniky kontroly mysli a vytvářel pro své členy škodlivé prostředí. Leroy Martin, známý jako The Gaffney Strangler, byl notoricky známý seriál vrah z Gaffney v Jižní Karolíně, který jednou řekl. Někdy prostě nejsou žádné zajímavé zprávy a lidé musí dělat věci, aby je vyrobili. A Leroy skutečně udělal zprávy tím, že spáchal zločiny, které terorizovaly malé městečko v okrese Cherokee mezi lety 1967 a 1968. Jedné noci 20. května 1967 měla Annie Lucy Dedmondová od Ring navíc a opustila svého manžela Rogera Dedmonda před obchodem s koblihami v Gevny. Její chování bylo popití typické a proto Roger nebyl i hned znepokojen jejím zmizením. Následující ráno ale přineslo děsivé zprávy. Annie tělo bylo nalezeno uprostřed dálnice spojující města Union v Jižní Karolíně a Spindale v Severní Karolíně. Byla uškrcená a znásilněná. Policie se zaměřila na Rogera jakožto podezřelého z vraždy, přestože on trval na své nevině. Nepatrné důkazy ale nakonec vedli k jeho odsouzení porotou. Byl odsouzen k 18 letům vězení a poslan do vězenského tábora v Union County. Příběh tím však nekončí. Právě naopak. 9 měsíců později, v únoru 1968, byla unesena 20-letá Nancy Carol Perisová. Její manžel nahlásil její zmizení poté, co se v noci nevrátila z venčení psa. Zároveň od ledna 1968 chyběla 14-letá dívka Nancy Christine Reinhardtová. Zpočátku se zdálo, že mezi těmito zmizeními není žádná souvislost. 8. února 1968 ale obdržel Bill Gibbons, ředitel novin Gaffney Ledger, anonymní hovor od Líroje Martina, který se přiznal k vraždě Annie Deadmandové a prohlásil, že její manžel není skutečným viníkem. Martin také prozradil místa dvou dalších těl v oblasti Gaffney a dal Gibbonsovi konkrétní instrukce. Jen se tam podívej a vezmi sebou šerifa. Policie se teda vydala na uvedená místa a našla nahé tělo Nancy Carol Perisové na břehu řeky pod mostem. Byla uškrcená a znásilněná. Ale tentokrát měla i na zádech popáleniny od cigaret. Policie také našla tělo Nancy Reinhardtové, taktéž znásilněné a uškrcené. Zatímco policie aktivně vyšetřovala dvě vraždy, Martin opět kontaktoval Billa Gibonce a vyhrožoval dalším násilím a jak se brzo ukázalo, tak byl věrný svému slovu. Unesl 15 letou Opel Diane Bakovou, kterou násilím nacval do kufru svého auta, když zrovna šla na autobusovou zastávku společně se svou sestrou, která později popsala vozidlo policií. Několik dní později úřady našly tělo Bakové v lesnaté oblasti. Byla bodnutá a uškrcená. Krátce poté byla zahájena rozsáhlá patrací akce. Během vyhledávání si dva dobrovolníci, Henry Tranzo a Lester Skinner, všimli černého sedanu zaparkovaného u prašné cesty, který odpovídal popisu vozidla poskytnutého úřady. Rozhodli se tedy auto následovat, dokud nezastavilo na příjezdové cestě, kde si zapsali poznávací značku a odešli. Vozidlo bylo skutečně registrováno na jméno Martina, který byl poté rychle zadržen. 17. února byl Martin formálně obviněn ze čtyř vražd a brzy poté, 28. února, byl Roger Deadman propuštěn z vězení poté, co zde neprávem strávil 9 měsíců za zločin, který nespáchal. Během soudního řízení Martin konzistentně odmítal soud porotou a místo toho si zvolil soudce. Nakonec byl shledan vinným ze všech obvinění a dostal čtyři po sobě jdoucí doživotní tresty. Šerif z Gefny později vysvětlil, že trest smrti nebyl pro Martina uplatněn kvůli obavám o způsobu získání důkazů. Existovalo totiž riziko, že by procedurální chyby mohly Martina úplně osvobodit. Během výkonu trestu ve středně zabezpečené korekční instituci Martin učinil děsivé přiznání své matce. Tvrdil, že za vraždy byla zodpovědná jeho násilná polovina. Dodal, že tato zákeřná persona převzala kontrolu nad jeho fyzickými činy. Martinův život násilně skončil, když byl 31. května 1972 bodnut spoluvězněm Keithnem Remsejem. Krátce po zabití Martina se Keithn oběsil ve své celé. Dalším případem, který rozpoutal kontroverze, byla poprava Johna Louise Evance, jeho cesta k elektrickému křeslu začala v zimě roku 1976, kdy spolu s komplicem Waynem Evansem provedli dvouměsíční kriminální maraton přes sedm států, během kterého spáchali řadu ozbrojených loupeží, únosů a vydírání. Jejich zločinecké tažení vyvrcholilo chladnokrevnou vraždou majitele obchodu Edvarda Nasara, což byl zločin, který nezůstal nepotrestán. Po dopadení byl Evans nevyhnutelně začen a jeho následné doznání k vraždě spolu s řadou dalších zločinů vytvořilo obraz člověka, který byl v očích zákona zcela skažený. Přestože byl ochoten přiznat vinu, prokuratura osilovala o soud s porotou, aby mohla dosáhnout trestu smrti, což bylo možné pouze touto cestou. Soud začal 26. dubna 1977 v okresním soudě, kde Evans bez lítosti přiznal vraždu prvního stupně. Jeho drzé chování pokračovalo, když prohlásil, že by znovu zabil za podobných okolností a dokonce vyhrožoval zabitím každého člena poroty, pokud ho neodsoudí k smrti. Porotě stačilo pouhých 15 minut, aby vynesla verdikt viny a později byl trest smrti potvrzen Alabamským odvolacím soudem i nejvyšším soudem Alabamy. Poprava začala ve věznici Holman v Atmor Alabamě. Evans byl připoután k elektrickému křeslu, známému jako Jelou Mama kvůli jeho barvě V2030. První náraz 1900 V elektrické energie prošel jeho těle. Měl to být rychlý a rozhodný konec, ale opak byl pravdou. Po dobu 30 sekund byla komora naplněna zvukem elektrické energie a pohledem na jiskření a plameny vycházející z elektrody připevněné k Evansově noze. Tým a svědci s hrůzou sledovali, jak jeho tělo křečovitě zapolilo proti poutům, jeho pěsti se svíraly, tvoříc hrůzostrašný obraz utrpení. První výboj ho nezabil. Elektroda se uvolnila z pásů a oblak šedého kouře a jisker zakryl jeho obličej. Smrad spaleného masa a oděvu naplnila místnost a když dva lékaři prohlédli Evance, s hrůzou zjistili, že stále žije. Elektroda byla rychle připevněna zpět a byl proveden druhý pokus. Ten však vyústil pouze ve více kouře a nesnesitelný zápach spálené lidské tkáně. Lékaři znovu zkontrolovali Evance a zjistili, že jeho srdce stále bije. V zoufalé snaze komisař věznice požádal guvernéra George Wallise o milost, tvrdíc, že spackaná poprava představovala krutý a neobvyklý trest. Žadost ale byla zamítnuta a ve 2040 byl poslán třetí a poslední výboj. O čtyři minuty později byl Evans prohlášen za mrtvého. Poprava Johna Louise Evance trvala bolestivých 14 minut, což se zapsalo do historie jako jedna z nejhrůznějších a nejneúspěšnějších poprav, které se kdy uskutečnily. Děkuji, že jste video dokoukal až do konce, což teda pochybuji, že někdo si přehrál úplně celé to video, ale i tak děkuji, že jste se na něj vůbec eh, podívali, že jste na něj klikli. Nezapomeňte dát like, odběr a vidíme se u dalšího.